Projekt svobodného vysílače CS představuje nezávislou platformu, na jejíž ose se sdružují autonomní studia po celé České republice. Společně tvoříme tým, který se snaží přinášet různé pohledy na světové dění, informace a události. Na tomto kanále se můžete setkat s mnoha zajímavými hosty, od známých politiků, europoslanců přes zástupce mnoha vědních oborů anebo z umělecké sféry, až po detektivy se zajímavými informacemi nebo osoby z prostředí mafie, podsvětí a zákulisní politiky. Snažím se nahlížet vždy pod pokličku a pod povrch, hlavně s konkrétními daty a údaji, nikoli jen planým, vágním, hospodským žvaněním s pavlačovým nadáváním na reálný stav věcí. Také nechybíme analýzy, snažící se rozkrýt lobbystické skupiny. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nátřes. Informační nátřes. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk jistajíme simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Tak já mám dobrou zprávu pro všechny, protože právě teď se mi připojil Vítek s panem VK, takže Vítku i pane VK, já vás vítám ve vysílání a předávám vám žezlo, takže dobrý poslech všem. Ahoj Petře, zdravím tebe, nevím, jestli je to dobrá zpráva, minimálně pro naše posluchače ano, ale pro naše oponenty to dobrá zpráva jistě není, nebo pro ty, kteří by eventuálně chtěli rozjet nějaký zase ten DOS útok na naší stránku svobodného vysílače, ale pro naše, řekněme, posluchače to dobrá zpráva bezesporu je. Takže zdravím tě Petře, zdravím naše posluchače po 19. hodině a ahoj i VK, zdravím tě. Ahoj Vítku, ahoj Petře, vás taky zdravím všechny u vašich přijímačů a u mikrofonů a u všech poslechových zařízení. Já si tady zrovna pročítám tady ty informace, začneme tím jako prvním, bude to velice zajímavé, bude to výbušné, takže já to nebudu zdržovat, takže krásný pěkný večer, no a můžeš to rozjet, Vítku. Tak a my začneme rovnou přímo na ostro, co řekněme skoro tady vždycky, takže pořádně si dejte tabasko, čili papričky a jdeme na věc. Začneme totiž žhavou zprávou,
kterou mě do redakce zaslal jeden posluchač, který nevím, zda chce být jmenovaný, asi z okruhu policistů a tak dále, protože informace vychází přímo z interních zdrojů policie České republiky. V úterý 3. prosince 2019, to znamená zhruba za 2 týdny, od 8.30 do 12.00, do 12 hodin, pořádá Krajské policejní ředitelství hlavního města Praha školící kurz pro policisty, kteří se mohou přihlásit. No a jde o takzvanou Hamáčkovu předsudečnou nenávist. Pokud se nikdo nepřihlásí, tak víme samozřejmě, jak to u policie chodí, takže vždycky to dostane někdo nařízeno tak, aby se splnila povinná účast, takže dobrovolně povinné. A tento kurz nese název Předsudečná trestná činnost a násilí v praxi policie České republiky. A teď popis kurzu, dávejte pozor. Seminář je určen pro policisty, kteří řeší případy takzvaného předsudečného násilí, takzvané případy motivované předsudky útočníka vůči nezměnitelné osobnostní charakteristice napadeného. V závorce je uvedené barva pleti, národnosti, víře, sexuální orientaci, věku, bezdomovectví, zdravotnímu stavu či příslušnosti k subkultuře. Konec závorky. Násilí a trestná činnost zahrnuje širokou škálu forem útoku od verbálních přes online až po fyzické násilí. Předsudkovou trestnou činnost není jednoduché identifikovat a v praxi se často naráží na nepochopení fenoménu. Klíčovou roli při objasňování předsudkové trestné činnosti hraje policie. Oběti předsudkového násilí jsou jednou ze skupin takzvaně zvlášť zranitelných obětí, tedy obětí se specifickými potřebami. Seminář je rozdělený na právní blok, identifikace předsudečného násilí, právní zakotvení v českém právním řádu, typologie pachatelů, aktuální případy, kazustiky v závorce. Nejčastější problémy souvislosti mezi přípravnými řízeními a následnou situací v hlavním líčení a sociální blok, konec závorky. Typologie osob ohrožených násilím z nenávisti, potřebami obětí, komunikace a síť pomoci pro oběti předsudečné trestné činnosti. Tak, to je popis tohoto kurzu, který se bude konat pro policii, pro policisty České republiky 3. prosince. A teď zlatý hřeb na závěr, takový bombónek. Lektoři tohoto kurzu. Jednou z prvních lektorek, která je tady uvedená, je Klára Kalibová, což je šéfka nadace, respektive neziskovky Injusticia, jedna z nejagresivnějších politických neziskovek napojených na americkou ambasádu v Praze. Advokátka Petra Vitejčková, sociální pracovnice Kateřina Baněcká a Vojtěch Motyka, vedoucí 9. oddělení OOK Krajského ředitelství policie hlavního města Prahy. Takže takovýmto způsobem jsou naši čestí policisté pomalu Hamáčkovým vnitrem přeškolování na implementaci takzvané předsudečné nenávisti do praxe. Přesně v těch intencích, před kterými jsme varovali. Cokoliv si myslíte, tak už to může být považované a kvalifikované jako trestný čin. Stejně jako to odhaluje, že předsudečná nenávist je tvrdě tlačená do hlav českým policistům a jednou z lektorek je dokonce Klára Kalibová, šéfka nejagresivnější neziskovky Injusticia, čili neziskovky se přímo angažují na souváním těchto procesů přímo ruku v ruce s krajským ředitelstvím policie hlavního města Prahy. Máme to tady oficiálně. Neziskovky ruku v ruce školí policisty. Takže VK, to jsou bez zesporu velmi výbušné informace, jakým způsobem Hamáčkovo vnitro se snaží urputně, aby předsudečnou nenávist v podstatě implementovalo do praxe, do policejní praxe. Co na to říkáš? No tak my máme neziskovou organizaci Injusticia rozpracovanou i po zpravodajské stránce. Je to neziskovka, kterou sponzoruje americké velvyslanectví. Jsou tam určité stopy, které tady já nemůžu přímo odhalovat, ještě všechno jako rozpracovaný. Ale tady by rozhodně měli zasáhnout poslanci z bezpečnostního výboru parlamentu a měli by toto školení zarazit. Okamžitě zarazit. Protože toto je prodůstání neziskového sektoru do exekutivy, přímo do policejních sborů. Prosazování jejich tezí, jejich agent je naprosto nepřípustné. My tady o tom samozřejmě můžeme diskutovat nahoru a dolů, ale tohle je především apel na lidi, kteří jsou v bezpečnostním výboru, to znamená apel na poslance SPD.
okamžitě zalarmovat, protože tam dokonce mají pozici šéfa, myslím, bezpečnostního výboru nebo nějakého zástupce, teď nevím, Vítku, já tam nemám v tom přehled u vás v Česku, jak to tam má. Ano, Radek Koten je šéf bezpečnostního výboru. Ano, tak. Musí to okamžitě iniciovat, musí to zarazit. Není možné, aby školení policistů prováděly neziskové organizace, které jsou financovány z peněz cizích zahraničních ambasád. To je něco naprosto neuvěřitelné. To je de facto rozvracení a bezpečnostní rozvracení České republiky. Naprosto nepřijatelné, okamžitě zvedat telefony, okamžitě volat Tomio Okamurovi, okamžitě Radku Kotenovi, okamžitě interpelace v poslanecké sněmovně a zavést kroky a interpelovat ministra vnitra, aby zablokoval tyhle ty procesy. Je naprosto nepřijatelné, aby cizí agentury financované z cizích zdrojů, cizích velmocí, ovlivňovaly procesy v české policii. To je naprosto neuvěřitelné. To je skandál. A já říkám, je to kvůli tomu, že Česko snese všecko. Procesy, které probíhají v České republice, probíhají kvůli tomu, že všichni mají v piči na lehátku. Znovu, lidé se smějí, chichotají se, že co to je za rčení. No to je samozřejmě název jedné písničky slovenské skupiny Horky, že slíže. Jenže to je naprosto geniálně. To přesně geniálně popisuje situaci v České republice. Oni si to mohou dovolit, ty neziskovky, protože vědí, že čeští občané mají v piči na lehátku. Je jim úplně všechno šuma fuk. Kompletně, totálně. Když je demonstrace, demoška, nějaký pro národní strany, a to je jedno, jestli to je SPD, nebo je to národní demokracie, nebo jsou to dělníci, to je úplně jedno. Přijde tam zaplivaných 5 lidí, o tak přeháním, 500 lidí tam přijde. 500 lidí, horko těžko. Tisícovka, když se zadaří. Když se zadaří. No a podívejte se. Havlisti, havlerka, lidi od flašky, flaškáři, jak já jim říkám, havlisté, havlojdi, jsou schopní svolat na Letnou 250 000 lidí. A můžeme se tady dohadovat, jestli to počítání bylo správně, jestli tam bylo 200 000 nebo 300 000, bla, bla, bla. Zkrátka, když se podíváte na ty záběry, to jsou davy, to je něco šíleného. Tohleto alternativa nikdy nedokáže nahnat do ulic. Nikdy. Jak to, že to dokážou ty havlisti? Zamyslel se nad tím někdy, Vítku? Jak je možné, že oni to dokážou? A alternativa pro národní ukotvení to nedokáže. No, já na to asi znám odpověď. Je to kvůli tomu, že je to objektivní proces zániku národu. To, o čem píšu v té nové knize. Můžeme řvát, můžeme křičet, ale je to objektivní proces. Jako když hodíte kámen z letadla, tak ten objektivní proces je daný tím, že ten kámen nepoletí rovně, nebo nepoletí nahoru, ale poletí vždycky jenom dolů. To je ta objektivita. A protože vyrůstají nové generace z institucionalizovaného a globalisty ovládnutého školství, tak každé další a další a další volby budou jenom horší a horší a ve smyslu pro národních tezí budou dopadat ty volby hůře a hůře a hůře. Proč? Protože je to objektivní proces. Jinými slovy, jako by se s tím nedalo nic dělat. A proto alternativa je od toho, aby probouzela lidi, ti, kteří jsou od Pána Boha nadaní, že dokážou hlavu používat přemýšlení, že dokážou oči používat k dívání a k pozorování a že dokážou taky ušima slyšet. Skutečná fakta. Nejenom nějaké bzučení, ale skutečná fakta. Takových lidí moc není. To znamená, pokud posloucháte alternativu, pokud posloucháte alternativní servery, alternativní rádia, no tak patříte do té skupiny těch lidí, kterým nejsou ty procesy lhostejné. Za to vám patří všem dík. Ale kolik nás je? To je právě ten problém. To znamená, z toho průzkumu, tenkrát, který proběhl
A to byl průzkum mainstreamu, tak jako tak můžeme jim jako věřit téhle věci, že se to nevymýšleli, protože to by šli proti sobě, ale oni tam alarmovali a křičeli, že alternativním serverům věří nějakých 30% lidí, že až jako, že třetina, skoro třetina jako lidí, že věří alternativním serverům. No, jenže problém je v tom, že jak už jsme o tom několikrát říkali, tak ta třetina těch lidí, to se nerovná počet voličů. Volbám chodí jenom polovina lidí, no tak někde okolo 60%, to znamená něco přes polovinu. A to znamená, z těch 30% rázem máte nějakých 15, 16, 17% jenom a máte více těch subjektů. To znamená, že když máte třeba 11 alternativních stran, nebo pronárodně ukotvených stran, takhle bychom to říkali, tak ta největší z nich dostane nějakých těch 10%, ta druhá, která je v pořadí, dostane 3% a ty ostatní někde okolo 0,5% nebo 1%. A dává to dohromady zhruba těch 15-17%. Přesně je to ten poměr těch lidí, kteří chodí k volbám, kteří nechodí k volbám. No a z těchto těch lidí, z tyhle ty skupiny lidí potom vypadne skupina, řekněme, těch vyvolených, to znamená ti, kteří se dostanou do parlamentu, a tam potom vidíte jenom prostě ty šílené strašné procesy, že nemají konceptuální gramotnosti poslanci, nemají ideovou ani ideologickou výchovu. Nechápou, nerozumí, že když bojují proti globalizaci a proti Georgeům, Serešům a dalším, že se nemůžou zároveň na druhé straně stavět na druhou stranu a ochraňovat Jeruzalém a Izrael a stavět se na ochranu Izraele a přijímat usnesení na ochranu Izraele a iniciovat zákony kritizující webové servery, které kritizují, že Židé mají spojitost s migrací do Evropy a tak dále. To znamená, chybí kádry. A nejsou kádry. To je ten problém. V té alternativě samozřejmě, že chybí taky. To není problém jenom mainstreamových stran, že chybí kádry. Chybí všude, chybí v alternativě. Na mnoha pozicích konceptuální slepota. V posledním článku o tom píšu. Pochod, takzvaně pochod slepých. A to nemá nic společného s očima. To je slepota konceptuálního vnímání. To znamená, jaké procesy probíhají. Rozumět tomu, že jestliže se o něco usiluje, o něco usilujeme, tak musíme se stavět za vlastní věc. To je to důležité. A ne se stavět na jinou stranu někoho jiného, protože se řídíme tím hloupatým heslem, že nepřítel mého nepřítele je můj spojenec. To je přesně to, co teď dělá mnoho alternativních stran. Konec konců i tady v Německu a FD a tak dále a tak dále. Potom si čtu ty sprosté komentáře v různých diskuzích a na YouTube a tak dále pod našimi pořady. Lidé, kteří jsou naprosto konceptuálně slepí a vyjadřují se k věcem, kterým naprosto nerozumí. Tady můžeme hovořit nahoru a dolů, vysvětovat lidem, že když na jedné straně chrání Izrael, že tím podkopávají národní zájmy českého národa, jednotlivých národů, jakýchkoliv národů, tak na to koukají s otevřenou hubou a říkají, je paní Máje. Takhle fungují procesy v dnešní době. A někdy si potom říkáte, jestli to má vůbec všechno jako smysl. Mně chodí e-maily, ptají se na spoustu základních věcí z té nové knihy. Já opravdu, nezlobte se, já nemám čas, já mám práci nahoře, dole, nevím kam skočit, já nemůžu jednotlivě odpovídat na jednotlivé e-maily, administrátor to prochází a posílá mi to nejdůležitější, to urgentní, co přijde, ale jsou stovky e-mailů, o víkendech tisíce dokonce, co mi chodí, já nemám čas na to odpovídat. Ale co je důležité, že my se snažíme samozřejmě lidem otevírat tedy oči a potom zjišťujeme, že mnoho z nich, jako mnoho z našich posluchačů, z našich čtenářů, toho moc nepochopilo.
Jo? A znamená to, že teda děláme málo, nebo to děláme špatně, nebo bychom měli dělat víc. Měli bychom více vysvětlovat, měli bychom více dávat do souvislosti. Není na to samozřejmě čas, ale výsledkem je pouze ta neskutečná objektivita procesu řízení, které jdou ve směru k likvidaci jednotlivých národů, k procesu genocidy, tedy behaviorální genocidy vlastního druhu, které píše v té nové knize. Všechno se naplnilo tak, jak je to tam napsané v té knižce. Já z toho radost nemám. Ty vize jsou doslova jakoby předdané, předsunuté. Takže ani nemám jako chuť něco takového rozebírat jako do nějaké podrobnosti. Rád bych věřil tomu, že lze zvrátit některé výsledky, které jsou dané už, ale jak vidíte, tak je prostě zkrátka ten proces, ten hlavní na první prioritě, ten je prakticky daný. Ten je daný, ten byl dopuštěn. To znamená výchova ve školství na úrovni všech vlastně buněk školství. Tam je výborné, nádherné video. Já k němu dělám titulky. Rozhovor vlastně s jedním odborníkem na výchovu myšlení. To znamená o dětech, že do 7 let, děti do 7 let mají úplně jiné frekvence v mozku. Jo, theta frekvence. A jsou děti de facto ve stavu hypnózy. Veškeré informace, které do 7 let přijímají, se podobají hypnotickému sezení dlouhodobé. To znamená, všechno, co se děti učí, je imprint. Imprintování, jak se mají chovat, jak mají myslet, a je formováno podvědomí. No a vy se potom divíte, proč paní Maláčová, paní Marxová, to znamená vyškolené kádry sionismu, které studovali paní Maláčová na Rothschildově London School of Economics, tady ve Frankfurtu studovala na Rotariánské škole, že tyto kádry sionistů, proč oni chtějí, abyste dávali malé dětičky, sotva se narodí, do kojeňáku, do jeslí. A šup, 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 šupky, šupky, maminko, do práce. No, protože ty děti do 7 let se imprintují, to znamená, jsou ve stavu, že cokoliv jim řeknete, oni si zafixují, nebo oni si zafixují, ty děti. To znamená všechno, do 7 let, to je ten theta proces. Já k tomu připravím videový článek, je to zásadní, ale tohle to je právě ta první priorita. Výchova. Světonázoru. A když rodiče dřou bídu z nouzí, pracují za čtvrtinové mzdy, kam je samozřejmě dostali vykukové po roce 89, protože lidé vyběhli s klíčema na náměstí a cinkali. No, já jsem taky byl takovej jeden z nich, blbej. No a to nás bylo víc samozřejmě, jsme věřili, že jo, mnoho lidí věřilo. A jaký je dnes proces likvidace jednotlivých národů skrze jejich vlastní děti, které potom lezou na náměstí, lezou na různá letenská náměstí, na různé stadiony a tam de facto oslavují spolupracovníka STP, bývalého prezidenta, opilce, alkoholika, chudožníka, podřízením KGB, pan Čalfa, který byl jeho nadřízeným, takzvaným řídícím důstojníkem, Václava Havla. No, v listopadových dnech, vlastně, když ho přivezli tenkrát, oni ho na jaře propustili z kriminálu Václava Havla a potom ho měl vlastně podřízení už Čalfa. KGB si ho vzala pod kontrolu. To znamená, kádry byly dosazeny do jednotlivých zemí ve východní Evropě, ať už to byl Lech Valensa v Polsku, a nebo Václav Havel a další, v dalších zemích, takové ty figury, které jsou vlastně dneska oslavovány. Ve skutečnosti to byly samozřejmě koně, byly to koníci nasazení
světového sionismu, zcela jednoznačně. Jenom když se podíváte na ty fotografie Václava Havla, jak servilně tam se kloní a ten symbol těch vyhrnutých nohavic, což je samozřejmě zase odjinut, ten symbol vyhrnutých nohavic je, nebo krátkých nohavic. A jo, že jako plandají, tak to je symbol takzvaného ritu zednářských loží. To byl symbol tenkrát, prosím vás. Oni takový chucpe. Oni to tenkrát omluvili tím, že ta inaugurace Václava Havla byla tak narychlo, že mu nesehnali kalhot. Takový chucpe neskutečný. Samozřejmě to byla lež, to byl symbol, signál. On tam šel a on si vytahoval ty kalhoty, měl to krátký, aby dal najevo, že je pod rytem, je zarytovaný. Symbol, signál. Československo je od této chvíle pod zednářskou loží. Velkou z loží. No samozřejmě, že Grenzloge, vídeňská lože, měla v roce 90 získala kontrolu nad Československem. Proto hned Otto von Habsburg přiletěl, přijel do Prahy tenkrát a dnešní šéf ODS Petr Fiala mu tam dělal potrštašku. Ta fotografie z té knihy, Vítku, jistě si pamatuješ, to je přesně ono. Ty jsou souvislosti, o kterých bychom mohli dlouho prostě hovořit, jakým způsobem oni vlastně převzali kontrolu, znamená sionisté, a skrze vlastně procesy řízení, zednářské procesy řízení, převzali kompletně celou republiku, celé Československo. No a výsledkem je, že po 30 letech neziskovky financované od cizích mocností školí české policisty. A ti, kteří by k tomu něco měli říct, z alternativy, bezpečnostních výborech z SPD, tak já nevím, co dělají. Asi jim je to jedno. Takže já to nebudu dlouho prodlužovat, je mi z toho špatně, je mi z toho na zvracení. Zavolejte Okamurovi, zavolejte panu Kotenovi, zalarmujte, ať aktivizují procesy jejich slabého, slabeného řízení, které jim ještě zůstává v parlamentu. Ať iniciují interpelace na ministra vnitra, ať zarazí prodůstání neziskového sektoru a školení policistů České republiky. To naprosto něco neuvěřitelného. Ve Spojených státech by z toho okamžitě byl skandál, v Rusku skandál. Je to něco naprosto neuvěřitelné. Samozřejmě, že u mnoha lidí to je jedním uchem dovnitř, druhým ven. Řeknou si, no, co my s tím uděláme. No, ono by stačilo zvednout telefon a zavolat. Já na něho telefon nemám, takže zalarmujte, přepošlete informace a zkuste to zablokovat. Jinak, pokud ani nebude žádná iniciativa, a budeme to sledovat samozřejmě, no tak potom k čemu tam vlastně jsou ti poslanci z té alternativy v tom bezpečnostním výboru. Tak tam sedí za ty peníze a nic nedělají. No je jim to jedno. Potom si z toho sami musíte vyvodit důsledky. Takže já bych tady to ukončil, Vítku, dám ti slovo a pustíme se do dalšího tématu. Já doufám, že z toho nebude jenom několik plamenných, rozhořčených statusů na sociálních sítích typu Facebook, ale že opravdu s tím něco udělají, uvidíme. Každopádně třeba ty informace nemají, vidíme, jestli jim třeba někdo předá a tak dále. Když my máme kontakty mezi policisty, tak myslím si, že oni s tím problém mít nemohou, politici jacíkoli, kteří bojují proti tomu nebo vystupují, vymezují se proti tomu. Já jenom, pokud nám zbyde čas, jakože nezbyde, jo, ale kdyby zbyl, tak třeba si něco řekneme o Injustitě a Injustiše a tak dále, protože tam jsou zajímavé figury, jako třeba Patrick Banga a tak dále, ale to teď není čas, půjdeme dál, protože přece jenom těch témat je na dnešek máme připravených docela dost. Takže nejprve se ještě vypravíme k minulému víkendu, k víkendu minulý týden, protože tehdy probíhaly oslavy 30-letého výročí sametového podvodu, k tomu bychom se ještě měli vyjádřit a nějakým způsobem to okomentovat a zhodnotit, jako Francouzi, kteří nemají H, takže vlastně hodnotit nemůžou, ale my to můžeme zhodnotit nejenom na národní třídě, ale hlavně chlívkaři na Letné o den dříve. To už prostě není jenom náhoda. Hnědé kalhoty, hnědé košile, hnědá košile, přesto roláček. A česká Greta je na světě, alias Mikuláš Minář. Babiš ještě pořád neodstoupil. How dare you?
Do Evropy se vrací nacistické postoje, figury, projevy, názory a především požadavky. Údajně 300 tisíc účastníků demonstrace na Letné slyšelo od milionu chvilek, já už si to pletu, požadavek, že Andrej Babiš se má nejpozději na Silvestra zbavit Agrofertu a ministryně spravedlnosti Marie Benešové, jinak má prý odstoupit. Pokud tak neučiní, budou další demonstrace. Ve volbách by prý chlívkaři dostali 6% hlasů a měli by podobný počet mandátů jako TOP 09 a ani o křeslo víc. Takže o čem se tady kdo chce vlastně bavit? Já myslím, že si to na to narazil VK už v tom prvním vstupu, kdy se hovořil o tom, že mainstream je schopen vygenerovat 250 až 300 tisíc lidí ve poměru s alternativou, to je žalostný poměr nebo žalostné srovnání. O čem se tady vlastně vůbec chceme bavit, když budu pokračovat touhle otázkou? No, problém je v tom, že ta objektivita, když tady navážu na to první, tak ta objektivita spočívá v tom, že jak je tady rozepsáno v té nové knize, tak tenhle ten objektivní proces je součástí naší světoprostorové iterace. Taková je budoucnost naší planety. Takhle brutálně bychom to mohli ukončit, že se s tím nedá nic dělat, protože takto je to dané. Každopádně ono to není tak jednoduché, protože ten iterační prostor, a teď opravdu jako zacházíme do věcí, jako je kvantová fyzika, ale jenom velice jednoduše. Jestliže se vrátíte z bodu A do bodu B, máte, řekněme, přímku, na ní si vyznačíte dva body, máte úsečku, máte A, B, mezi nimi je nějaká časová vzdálenost. Bod z bodu A do bodu B se dostane za nějaký časový úsek. Řekněme si, že je to nějaká molekula nebo atom, nějaký bod, zkrátka z jednoho místa do druhého se dostane za nějaký určitý čas. Během tohoto přesunu nebo tohoto progresu probíhají v prostoru určité procesy, určité informace, které ovlivňují samotnou existenci této trasy. Když se pod, nebo řekněme atom, vrátí z bodu B zpátky do bodu A, to znamená, jako by jsme v podstatě cestovali zpátky, tak ten paradox spočívá v tom, že ten bod, který vlastně je v bodě B, nachází se již v bodě A a nikdy tou cestou neprošel. No, to je ten superpoziční paradox. A právě tenhle ten superpoziční paradox často probíhá, nebo oni ho využívají samozřejmě, Židé mají tyhle ty znalosti, ale v podstatě něco je připraveno, protože již je to dané a proto jsou k tomu připraveny procesy, protože se to již stalo. Odporuje to samozřejmě kauzalitě. Jo, kauzalitě to odporuje. Ovšem, oni dokážou tyto procesy řídit. Abych to ještě jasněji vysvětlil. Výsledek zápasu je daný a proto je nutné, aby nastoupila daná sestava. To je asi nejjednodušší vysvětlení. Jo, to znamená, výsledek je známý, ale procesy a cesty, které k němu vedou, budou dány tak, aby ten výsledek tam byl. No a pokud někdo zná tyhle ty procesy řízení, tak de facto může ovlivňovat a měnit i objektivní procesy do určité míry. To znamená provádět procesy, které v budoucnosti de facto nebyly zaregistrovány. Jsou unikátní v prvním průběhu. To znamená, je to jakýsi paradox na časové ose. No a alternativa, ten boj proti ní, je součástí tohoto časoprostorového paradoxu. Alternativa nikdy neměla vzniknout v naší časové iteraci. Není tam. Nikde tam není projekce. To znamená, to je paradox. Proto proti alternativě jsou procesy, které ji nedokážou zastavit. Všimněte si, že
nikdo z mainstreamu neví, jak zastavit alternativu, protože v rámci té iterace je to nové, na co nebyl systém připraven. To znamená, jsou to ty paradoxy v časoprostoru. No a tohoto my vlastně se snažíme využít. Samozřejmě, že toto nemůžeme rozebírat lidem, kteří se nezajímají o ty, já nevím, kvantovou fyziku a tak dále. Každopádně ten chaos, který je tím vytvořený, je značný. A je nutné ho využít. To znamená, jak konceptuálně, tak i objektivně. Proto se snažíme o to, co děláme. Já doufám teda, že lidé se snad uvědomují, v jaké éře žijeme ve snaze o likvidaci našich národů. Doufám, že si všichni uvědomujete, co znamená, když naši vlastní politici chtějí zaplavit naše národy jinou a agresivní rasou. Jinou národností, která je, nebo jinými etniky, které jsou nekompatibilní s naším životním prostorem. No my se také nesnažíme přece vecpat do arabských zemí, obsadit jejich životní prostor, nebo africký prostor, nebo asijský prostor. My se tam necpeme. Proč se cpou oni k nám? A teď zase ta až úplně naivní otázka. Kdyby to tedy byl opravdu proces, který řídí nějaká agresivní skupina Arabů, proč to nejsou Arabové, kteří by financovali, nebo proč to nejsou nějaký ti, já nevím, muslimové, kteří by financovali ze svých peněz, vlastních peněz, zdůrazňuju, obrovské migrační vlny do Evropy. Proč jsou to evropské neziskovky, které migraci podporují? Proč jsou to evropské lodě ve Středozemním moři, které ty plaváčky přivážejí? A proč všechny ty neziskovky a všechny ty lodě jsou placené z židovských peněz, židovských bank, židovských nadnárodních fondů, z peněz George Sereše, který má peníze od Rothschildu, jsou Rothschildovy peníze, peníze sionistů. Proč? No, protože je to součást genocidy. Gojský národ. Kompletně. Máte to přímo před očima. In plain view. To znamená přímo před očinama to máte. Vidíte to, ale nevidíte to. Protože očima se nedíváte, ušima neposloucháte a hlavou nepřemýšlíte. Někteří, mnozí z mainstreamu, já doufám, že na alternativě se to týká jenom opravdu minimálního počtu lidí. Ale tohle to je přesně ten problém. To znamená, někdo vidí, nevidí. Někdo poslouchá, neslyší. A někdo má mozek a nemyslí. Jak může někdo říkat, zastavíme nelegální migraci, když na straně druhé česká vláda uděluje desítky a desítky a desítky a desítky tisíc víz, rok co rok, legální migrant. Jaký smysl má zastavovat nelegální migraci, která v České republice je 0,0 nic? V řádech jednotek. Když největším problémem České republiky je legální migrace na přistěhovalecká, pobytová, ozdravná, podnikatelská, studijní víza. Chápete? To je ta tragédie. Máte to před očima, ale nevidíte to. Slyšíte o tom, neslyšíte to. Měli byste to vidět, nevíte to. To samozřejmě mluvím k těm z mainstreamu, kteří nás poslouchají v rámci svého pracovního úkolu sledování, co zase je alternativa proti sluníčkovým médiím a všem těm dobrým, takzvaně v uvozovkách, ale tohleto je problém bohužel i právě na alternativě i u mnoha vlastně stran politických, že mají konceptuální slepotu a my se snažíme pouze jenom něco odhalit. Jaký obrovský řev se začne na nás valit, jenom když ukážeme na velmi chorobné procesy uvnitř SPD, které by tam neměly probíhat, pokud by byla strana takzvaně úplně košer. Když to řeknu takhle vtipně, ano, košer strana. Oni můžou být košer, samozřejmě. Ale kdyby bylo v pořádku, tak by tam neprobíhaly ty procesy. Probíhají, samozřejmě. Nedošlo by k rozpadu těch úspěšných buněk, hlavně to je Moravskoslezské, nejúspěšnější vůbec. To je strašně špatné.
se nemělo nikdy stát, ale bohužel ty procesy tam probíhají. A do značné míry je to kvůli tomu, že mnoho lidí rezignovalo na pravdu, na hledání pravdy, ale chtějí si pouze utvrdit svoje přesvědčení o nějakém subjektu, který si vybudoval. Protože nejhorší, co je, co se může stát, je bourání vlastních vzdušných záplav. To je většinou ta nejhorší práce. Vybudujete si nějakou představu. A teď rozmátit kladívkem reality ten krásný skleněný vzdušný zámek, to strašně bolí a mnoho lidí toho není schopno. Místo té konfrontace s tou realitou radši to kladívko reality zahodí a věří dál tomu vzdušnému zámku. No. Já taky jsem musel rozmátit vzdušný zámek jako Donaldu Trumpovi. Jsem si taky myslel, že konečně on, že on jakožto úspěšný podnikatel. Taky zhroucený, zřícený zámek. Plně. A právě ta alternativa by měla být vlastně schopná překonávat i tady ty překážky. To znamená hledat ty souvislosti a být schopná čelit vlastně těm velmi trestným souvislostem, kterým čelíme. To znamená likvidace našich vlastních národů. Kompletně celé západní civilizace. Jak o tom píšu v té knižce, protože lidem někdy vysvětlovat nějaké souvislosti je velmi těžké, protože kdykoliv začnete vrtat hlouběji a hlouběji, začnete lidem rozbíjet jejich světonázory. To nejsou zámky, to jsou obrovské pevnosti, obrovské hrady, které třeba můžou taky být vzdušné, ale to je úplně jiná věc, to je jiná práce, protože tohle mnoho lidí jako vůbec nepřekousne, do toho vůbec ani nejde a zkrátka zůstanou v nějakém prostě nastavení a nedokážou překročit vlastní stín. Já bych taky třeba očekával od mnoha lidí, že ve chvíli, kdy vidí, že probíhají procesy anexe ze strany Izraela, že probíhají procesy, které provádělo nacistické Německo ve vztahu k Sudetu, k Československu, že nebudou podporovat takový stát, který tyto procesy po takové dlouhé době znovu opakuje, i když ne v prostoru České republiky, ale v prostoru Blízkého východu, Golany anektovány, jednotlivá vlastně území prohlášená za legální na západním břehu, teď minulý týden článek o tom. Chystá se anexe celého vlastně údolí okolo Jordánu, celého vlastně pohraničí s Jordánskem. Izrael chce anektovat a prohlásit za součást integrálního území, to znamená, to je genocida těch palestinců. My nemusíme mít palestince rádi samozřejmě, ale oni jsou v úplně stejné situaci jako tehdy Československo, jako a specifická jmenovitě Čechy a Morava. Přesně ze všech stran obklíčení a rozkouskovaní, když se podíváte na mapu, úplně nejlepší je mapa mezi, to znamená mezi první a třetí republikou, mapa druhé republiky, kde vidíte vlastně, jakým způsobem vypadá okousané Čechy a Morava. To znamená, Sudety nebyly jenom okolem dokola, Sudety byly i uvnitř, například Jihlava. To bylo území Sudet, které bylo uvnitř druhé republiky. Stejně tak Brno bylo rozděleno na kousky, to si možná pamatujete, někteří tedy starší, naši posluchači. To znamená, to bylo rozkouskované území, jako Emmental. Tohle to samé teď dělá Izrael Palestinců. To je genocida přímé přenosu. Abyste očekávali nějakou spravedlnost, tak byste očekávali rovné páteře poslanců, kteří by řekli, nám tohle to prováděl Hitler v roce 1938, my to nebudeme akceptovat, ani když to dělá Izrael Palestinců. A podívejte se na to. Všichni poslanci, až s výjimkou takových chucpe, s výjimkou Karla Schwarzenberga. Protože ten není debil, že jo? On není debil, protože on je šlechtic. On ví moc dobře, jak fungují procesy židů a židů. Jenže my ho nemůžeme označit za národovce, protože on je šlechtic.
On nehlasoval pro to usnesení na ochranu Izraele s výjimkou tam vlastně toho jednoho, nebo vlastně vůbec, myslím si, že ne, se zdržel potom. Takže vůbec nehlasoval. On chápe, že to jsou vlastně Židé, kteří převzali po šlechtě veškerou moc. Kompletně po šlechtě. To znamená na konci středověku, na začátek novověku, můžeme říkat, kde začal úpadek šlechty. Tak Židé převzali veškerou moc nad jednotlivými národy. Takže proč on by hlasoval pro usnesení na ochranu Izraele? Chápete? Protože on není debil. On je samozřejmě starý, může být senilní, spí, ale protože je šlechtic, tak má tady ty elementární základy o Židech. Má. Takže nehlasoval na ochranu Izraele. A to je ta tragédie. Já jsem říkal, to není možné. Jak tohle to prostě potom vysvětlit těm posluchačům v těch našich pátečních pořad? Jak jim to vysvětlit? Jak, aby z toho nebylo obrovský chucpe, že přece nebudeme podporovat Karla Schwarzenberga, jenže on byl jediný, který tam nebyl za debila při tom hlasování o podpoře a usnesení na ochranu Izraela. On byl jediný. No vidíte, a potom dělejte alternativy. Potom se snažte jí dělat černobílou. Není černobíla. Nemůžete dělat černobílou. Když on jediný, Schwarzenberg, tam měl konceptuální gramotnost. On pochopil, že nemůže se stavět na ochranu Izraele ani proti Izraeli. To je právě ten, to je to, co já se snažím. Já jsem se dokonce dočetl od pozorovatelky, od bývalé spolupracovnice, které si tak vážím, nebo ještě jsem si vážil to nedávna, že prý já jsem globalista, že podporuji globalizaci. Já na to nereaguju, protože mě to mrzí, mě to úplně jako deptá tohleto, to jsem nečekal, ale já přece prosazuju celou dobu, aby národ prosazoval vlastní zájem. Vlastní. Ne zájmy Izraele, ne zájmy Židů s velkým Ž, ani zájmy sionistů, ani zájmy velmocí, ani zájmy Spojených států, ani zájmy Ruska, ani nikoho jiného. České národní zájmy. Nic jiného. Nestavit se na stranu velkého Ž, malého Ž, na stranu Ruska, na stranu Spojených států. To je právě ten pochod slepých. To znamená, snažíte se reagovat na nějaký podnět, na nějakou tezi a nenapadne vás nic jiného, než se postavit na stranu antitezy. No a potom se divíte, že dochází k zániku národu, že neziskovky školí policisty, že všichni mají až na výjimky v piči na lehátku. Jako se zpívá v té písničce. No a já jako opravdu tady nejsem od toho, abych někoho poučoval. Já opravdu se spíš na to dívám jako tak, že my děláme maximum na alternativě. Opravdu jsem si maximum toho, abychom dokázali lidem říct, že už to hoří. Opravdu není čas. Podívejte se, oni plní náměstí stovkama tisíc lidí, alternativa není schopná dát dohromady ani desít, ani těch 10 000. Snažíme se lidem otevírat nějaké obzory a každý rok vyrůstají noví a noví voliči, kteří vycházejí ze škol, které neovládají učitelé s pronárodními instinkty, s pronárodním ukotvením, ale zase jenom zglajchšaltované učitelky a učitelé, kteří zkrátka plní jenom nějaké osnovy z toho ministerstva, ty učební osnovy, no, ve kterých jsou právě infiltrovány všechny ty metodické manuály neziskového sektoru, genderových organizací, feministických organizací, evropských hodnot, neziskového sektoru typu, já nevím, Člověk v tísni, Jeden svět na školách, typu norské fondy, jo, typu návštěv různých multikulty návštěv ISEC, Edison,
a tady a tamhle. A tady vám chodí do školek Nezeskovka, hraje tam Maňáskové divadlo s černouškama. Chápete? A rodiče o tom neví? A kdyby o tom věděli, tak jim je to jedno? Nebo by se toho třeba, já nevím, zalekli? Konec konců, to jsme teďka řešili ten případ ještě na minulém rádiu, že vlastně jel ten výlet, školní výlet do Londýna, tam bydleli u muslimů, rodiče o tom nevěděli a když se to potom jako začalo řešit, my jsme to chtěli řešit, tak rodiče těch dětí od toho cukli, že nechtějí do toho jít, nechtějí se někde ptát, že by jejich děti měly problémy a oni by měli problémy s OSPODem, že by měli, jo, že jsou prostě nějak proti někomu, že jsou třeba rasističtí a tak dále, že by měli problémy se sociálkou. Nikdo do toho nechtěl jít. No a tím je to dané, tím je to vyřízené. Rodiče se nechtějí postavit za své děti. Bojí se režimu. No. A to je potom konec. Protože to znamená, že máte nepřítelem rozbitý a rozmlácený vnitřní kruh v rodině. Rodina už nechrání vlastní děti. Nepřítel pronikl přímo do vnitřního kruhu. Konec. Konec národa. Tohle to si musí uvědomit každý rodič. Potom už nejde nic dělat, protože jakmile se dostane nepřítel dovnitř, je konec. Vaše dítě je indoktrinováno, anebo rodič naopak se bojí a nehodlá bránit tu hradbu vnitřního kruhu. Jo, to jsou potom věci, to si někdo myslí, že tady prostě povídáme jenom nějak v teoretické rovině, ale ve skutečnosti, když se potom ptáte lidí, tak oni říkají, no, my do toho nechceme jít. Takhle, už vidíte, že ten kruh je zničený v té dané rodině, v tom daném případě. No a kolik lidí myslíte, že v dnešní době, řekněme si, bere ten příklad z toho, že děti by chránili tím, že by jim vybrali nějakou školu, která je takzvaně bezpečná, která není indoktrinovaná, že by se zajímali, že by se třeba kvůli dítěti přestěhovali i někam jinam, aby mu zajistili bezpečné vzdělání. Která rodina to obětuje pro to dítě? No ani nemůžou, ani kdyby chtěli, protože mají na krku hypotéku na 30 roků. To je tragédie. Nemůžou, jsou nevolníci. Každý, kdo má hypotéku, je obětí neofeudalismu. Příštích 30 roků se nebude smět hnout ze svého místa. Bude muset platit tu železnou kouli, kterou si přikoval na krku jménem hypoték. Takže nemůžou se odstěhovat. Mohli by třeba se odstěhovat a mít tam nějakého nájemníka, ale chápete, to je řešení třeba pro někoho, někdo, že mu to vybydlí, takzvaně, a budou tam mít problémy, nebo ten dům zapálí, budou tam mít nějaké diskotéky, nějaké zábavy a tak dále, tak dále. Lidé se bojí pronajímat, když to je třeba je to jejich jediný majetek, který mají a tak dále. Takže oni to neudělají pro to dítě, protože řeknou, no hele, chodí tam všichni ostatní, tak tam musíš chodit taky, no, do té školy. No tam máte v té třídě, já nevím, 8 cikánů, je vás tam 22, tak se tam se skupte dohromady s těma bílejma a ty cikány tam nechte, jak jsou mezi sebou. Udělejte si segregaci v té třídě. A ono to tak jako funguje, jo, ale to už je vlastně ustupování v rámci toho systému. To znamená, že někdo to zavedl, to znamená, že konec vlastně takového toho oddělování v rámci inkluze, aby děti se učili ne tak rychle, jak zvládnou, ale aby se učili tak pomalu, jak pomalu to trvá tomu nejpomalejšímu žákovi v té třídě. Podle toho se nastavuje laťka v dnešní době. Takže něco, látka, která by se měla probrat za hodinu, se probírá 3 týdny. A děti potom vyrůstají ze škol nebo vycházejí někdy v té 9. třídě, no, s třetinovými znalostmi, si řekněme přímo. Protože potom se díváte, jak ti mládežníci píšou do diskuzí z různých škol a tam vidíte prostě úroveň té češtiny. Jo?
To znamená, to je potom ta tragédie. No tak co, tak oni nepotřebují češtinu. Tohle to tak už slyšíte od dětí. Nepotřebují češtinu, stačí jim angličtina. To je tak skvělá, protože tam nejsou háčky, čárky, měkká, tvrdá i, tam je to všechno jasný. Skloňování tam prakticky neexistuje. To je tak super. Takže tohle to je objektivní proces, nebo jeden z mnoha vlastně objektivních procesů. A já se na to dívám jenom v podstatě zase jenom s tím takovým tím přesahem, že my můžeme jako lidem říkat, kdo vlastně může za to, že na ty obrovské demonstrace, to znamená, že máte někde 250 000 lidí, že někdo na sebe prostě natáhne zase takový ten žlutohnědý úbor, který se nosil v dobách NSDAP a říká lidem prostě odvoláme tady premiéra, dáme mu ultimátu a když on to ultimátum nesplní, tak budeme dál protestovat. Dokonce tam padla i výhruška, že když neodstoupí, takže příští demonstrace bude jiná a že už bude o něco kreativnější. Jo, že něco vymyslí, to znamená, že budou třeba, já nevím, blokovat magistrálu, nebo to může být cokoliv, chápete? Se 250 000 lidí, pozor, to je důležité. 250 000 lidí je už takový dav, který nelze bezpečnostně pomocí sekuritáků manažovat. To už je nemanažovatelný dav. Ani policie, ani útvary vnitra nedokážou proti takovému obrovskému davu zasáhnout. To je naprosto vyloučené. To znamená, ten dav, pokud bude zmanipulován, tak dokáže svrhnout vládu. Dokáže vtrhnout na hrad, vyhodit prezidenta z hradu, vyhodit vládu. Nikdo je nezastaví, protože ten dav je obrovský. Samozřejmě, že to by se rovnalo státnímu převratu. Já si nemyslím, že to je ještě v té fázi. Zdaleka ne. Ale vidíme, jako, že Andrej Babiš je slabý. Slabý premiér. Nedokáže zastavit neziskový sektor, protože mu to nedovolí uvnitř jeho vlastní strany. Ani nevystupuje proti Česká televize, která do něho šije dnem i nocí. On nemůže. Ale nemůže z toho kvůli tomu, na jakých podmínkách je postavené celé jeho hnutí. Jeho hnutí je duhové. Složené z levice, z pravice, ze středu. To znamená, cokoliv on musí dělat takovou politiku, která je natolik rozplyzlá, když to tak řeknu, natolik nebarevná, nebo mnohobarevná a rozplyzlá bez ostrých okrajů, aby jeho politika vyhovovala úplně všem a nikoho, aby nenaštval v té vlastní politické partaji. Jakmile se jednou jedinkrát Babiš vymezí zásadně proti někomu nebo ve prospěch něčeho. V tom okamžiku mu začne převrat a rozvrat uvnitř jeho hnutí. Skupina lidí, která tam je, bude s tím ostře nesouhlasit a okamžitě místo 30% má 20%. A ztrácí moc. To znamená, on si na sebe ušil tenhle ten bič a on, jestli bude chtít udržet ta procenta, která má, tak musí pokračovat v téhleté hnusné, odporné politice, kterou dělá. To znamená, přijede někam na Ukrajinu, tam blábolí ty nesmysly proti Rusku a tak dále. Protože to jsou výroky, které nikomu v tom hnutí ANO nebudou vadit a většině z nich budou vyhovovat. Takže proto to řekl. To znamená, stejně tak je ta podpora takovým těm důchodcům, tak to taky tam nikomu tak úplně vadit nebude. Ale proto on se nikdy nevymezí proti nikomu, protože by to automaticky rozbilo určitou část podpory v jeho vnitřní partii. To znamená, že lidé se pořád jako diví, že Babiš je takový prostě rozplyzlej. Tohle to musí dělat, protože jeho strana není tradiční strana. Je to hnutí, které je natolik šílené. Jeho struktura toho hnutí je natolik neuvěřitelná, že vlastně by ani neměla existovat. Byla ta diskuze, to je ještě tenkrát na České televizi, a to už je hodně dál. To bylo ještě za Sobotkovy vlády. Tam byla diskuze, že
jak je možný vlastně, že to vůbec funguje, to Babišovo hnutí, když je složené z levičáků, z pravičáků a ze středových lidí. Jo, jak je to vůbec možné. No a tam to bylo vysvětlované tak, že Babiš se nikdy nevymezí. A tohle to vlastně je potvrzováno jeho politikou dnes a denně. On se nevymezí, aby se nikoho nenaštval, protože když někoho si naštve, v tom okamžiku jeho strana končí. Jeho síla 30% zhruba, plus minus. Takže od něho nečekejte revoluci. Od hnutí ano. Nečekejte žádnou revoluci. Stejně takhle nečekejte revoluci ani od těch ostatních stran, protože ty jsou na tom mimochodem úplně stejně. Jo. Bohužel. Nebo já nevím, bohudík, nebo jak to prostě nazvat. Ani komunisti se nevymezí proti na to, že by šli tvrdě, že by řekli Babišovi, hele, my tě nepodržíme vládu, protože ty jsi navýšil zahraniční mise do Afghánistánu. Ani oni to neudělají, ani oni. Ani oni nejsou tak radikální. No a tak jako kdo jiný tam? ODS, to už snad ani není ODS, to je neoliberální strana, občanská neoliberální strana. To ani jinak nejde, tam prostě opustili všechny pravicové teze, které existovaly. Už není pravicová strana, ta nemá se Svobodou a nějakým pravičástím vůbec nic společného. To samé TOP 09, to už je, já nevím, jakýsi ohryzek po někdejší slávě Miroslava Kalouska, já nevím, jak bych to jinak prostě nazval, to nenabízí voličům vůbec nic. Takže volič si zkrátka ujasnil a řekl si, no jo, ten Babiš, to je v podstatě takový politický supermarket. Tam, když vlezu, tak dostanu všechno. Já jsem pravičák, dostanu tam, co chci. Jsem levičák, dostanu tam, co chci. No, já jsem katolík, dostanu tam taky, co chci. A oni na to koukají a řeknou si, no a on je třeba nejmenší zlo. Takhle se na to dívají. A pro mnoho lidí jako tak je. A tady cesty zdarma, a doprava zdarma pro důchodce, a přidal 1000 korun důchodcům a tohleto. Takže jako, proč by ty lidi přemýšleli nad něčím jiným, když nemají na výběr? To snad budou volit ODS nebo Mladé piráty, kteří teď zase mají kauzu mezi sebou, tam se mezi sebou řežou, to možná zaregistrovali tu kauzu, chtějí odvolávat jeden druhýho. Došlo tam k omylu, že špatně odeslali e-mail, ten potom se dostal na veřejnost, jak tam mezi nimi to střípe. Pak si z toho dělali radost, že chtějí dělat elektronickou státní správu piráti a přitom ani neumí pořádně odeslat e-mail, aby se nedostal ke špatnému příjemci takovýhle vtipy. Ale no tak ano, tak je to tak, samozřejmě. No a co třeba, já nevím, tam mají, já nevím, o socialistech ani nebudeme mluvit, to už je úplně zbytečný, ale ta nabídka zkrátka v tom politickém uskupení je taková, že tam nikdo se nechce nějak významně a radikálně vymezovat. Radikálnost jakoby úplně zmizela a oni se potom diví, že ztrácejí procenta, že nemají prostě jako nikoho. Znovu, já třeba jako taky ani nechápu, když jsem se díval na Trikoloru, že oni tam vlastně mají ty teze, které jsou vlastně setrvání v Evropské unii a jako reforma školství je fajn, ale zase tam nejsou prostě nějaké teze, které by mě přesvědčily, že tohleto je pravicová strana. Jo, že třeba by se řeklo, tohleto je pravicová strana, a nebo jiná strana by byla třeba úplně levicová. To je všechno neoliberalismus. Ten rozplizlej, neurčitý neoliberalismus. A neoliberální ukotvení je zkrátka jedním z těch globalistických procesů. To znamená, všechny ty strany, které jsou v parlamentu, tak v podstatě buď přímo podporují globalizaci, anebo jsou spolupachateli globalizace. Protože to, že třeba, já nevím, se zdržíte hlasování, no tím se nezbavujete odpovědnost. Jste spolupachatelem. To znamená hlasovat proti někomu, hlasovat proti, já nevím, Izraeli,
který má takovou moc, že rozhoduje volby na Ukrajině, na Slovensku, že rozhoduje volby ve Spojených státech. Bez podpory Izraele žádný prezident Spojených států není uveden do funkce. Nemá šanci se dostat bez podpory APECu a Židů. Nemá šanci. Takže ono je to vlastně už v České republice. Už nepodporujete Židy, tak se nedostanete do politických procesů. Proto mě to ani nepřekvapuje, jo, že tam všichni hlasují pro podporu Izraeli a když ještě někteří poslanci dokonce dovážejí víno, že z Izraele, z okupovaných území mimochodem, to je právě ta kauza toho vinařství Binyamina Winery, která vlastně je na tom seznamu, palestinském seznamu izraelských firm určených k bojkotu, protože část jejich produkce hroznu je pěstovaná na okupovaných územích na západním břehu a taktéž na Golanských výšinách anektovaných od Sýrie. Takže no a chápete, to je síla. To je samozřejmě tragédie. Víte, jako kdybyste kritizovali Izrael, asi v této pozici byste kritizovali Izrael a přitom jste od něho odebíral nějaké zboží, nějakou produkci, to nemůžete samozřejmě. Jo, to je nemožné. Ale tím pádem automaticky diskreditujete svoji pozici národního politika. Jo, národní politik, taky třeba národní politik, řekne se národní politik, podporuje národ. To znamená, nebude hlasovat pro některé procesy, které například popírají některé nároky jiných národů někde jinde ve světě. To znamená kauza v Venezuele, kde Miloš Zeman takovým neprozíravým způsobem de facto vyslal ten signál k onomu rádoby prezidentovi Juan Guaido, který se tehdy, si pamatujete, prohlásil prezidentem Venezuely. Nakonec to nedopadlo a je ticho po pěšině. No ale to je tragédie samozřejmě, protože prezident tehdy měl podpořit Hugo Chaveze, měl ho podpořit. No jo, jenže nemohl. Jistě víte, že Hugo Chávez vychází vlastně, je bývalý řidič autobusu. Zatímco Juan Guaido, hošík a řekněme nasazená figurka amerických neokonů, je zednářem zasvěceným na 13. stupni New Yorkské lože Benjamin Franklin. A Miloš Zeman je na 31. stupni lože, pražské lože, Ordo Pregensis, i když samozřejmě tam je to trošku komplikovanější, samozřejmě s vídeňskou loží Grand Loge, pod kterou on původně jako spadal v počátku 90. No, to jsou detaily, zacházíme do detailů. Takže on nemohl přece podpořit autobusáka Miloš Zeman, pro boha. On byl povinen jako zednář podpořit zednáře, i když je Juan Guaido na nižším stupni, na 13. Proto ho musel podpořit. Doufám, že už vám to dochází. Proč to udělal? Nemusel. Mohl držet ústa a krok. Nemusel nikoho podporovat. Ale on to udělal. On podpořil Juana Guaida. Udělal jako jeden z mála. A nemusel. No. A potom se lidé ptají a posílají ty e-maily a ptají se na souvislosti, když já o tom mluvím pořád nahoru a dolů. Zástěra je bližší než národ pro tyto lidi, kteří jsou podryté. Mnohem bližší. A potom se divíte, že probíhají ty procesy, které probíhají. A mohli bychom o tom hovořit nahoru a dolů. Pořád, neustále. Každopádně nemáme čas, máme 23, to jsme zase přetáhli, Vítku. Dáme si přestávku, jednu potřebuju pětiminutovou, jo? Zhruba tak. Dobře, stihneš jednu písničku, jo? Stačí. Tak 5-6 minut.
5, 6 minut. Dobrý, tak jo, tak posloucháte Svobodný vysílač. Naším hostem tradičně jako každý pátek je šéf redaktora alternativního zpravodajského serveru Aeronet.cz, pan VK. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, písnička je na cestě. Od Petra ze studia, se kterým se setkáme ve třetí hodině, když budete moct položit vaše dotazy, milí posluchači, na to, buď o čem jsme hovořili, nebo na nějaké aktualitky, kterých jste si třeba povšimli a na které třeba nám nevyzbyde čas, protože jsme přetáhli v rámci těchto témat, které mají velký přesah, takže uvidíme. Každopádně dáme si písničku, Petře, a potom budeme pokračovat po 5-6 minutách dál. Hezký večer a díky. Tak jsme zpátky zase ve vysílání. Vítku, jste na příjmu? Ano, jsme, Petře, na příjmu. Zdravím druhé necelé hodině, halo, půl hodině. Halo, ahoj. Peka, jsi tu? Ano, já to jsem tady celou dobu. No. Už jsem tady minutku. Skvělý, skvělý. Petře, ještě než začneme, já bych se tě chtěl zeptat, myslím, že zpěváka a protagonistu té druhé písničky všichni jsme bezesporu poznali, ale ohledně té první písničky si myslím, že mnozí neznali a mnozí by si ji třeba rádi poslechli, kdo to byl, co to bylo za zpěváka, protože ten text byl úplně dokonalý, já to neslyšel. Co je to za zpěváka, co je to za písničku, kdyby si to někdo chtěl najít? No, je to Petr Luftner, moderní člověk. Ta písnička se jmenovala Moderní člověk. Petr Luftner je to písničkář a velice zajímavá osobnost. No, tak to je skvělé. Já myslím, že mnohé z nás inspiruje k tomu, aby si ho třeba vyhledali na YouTube. Ty písničky má si volně k poslechu, takže to bylo fakt dobrý. Jo. To se mi hodně líbilo a ten text byl velmi inteligentně provedený, udělaný a tak dál. Ale my jsme v první hodinu řešili policii, respektive krajské policejní ředitelství hlavního města Prahy, které pořádá 3. prosince pro policisty kurz, školící politický kurz, angažovaný kurz pro politické školení, řekněme, ohledně předsudečné nenávisti nebo předsudkové nenávisti, oni to tu nazývají, inspirované tedy bezesporu Hamáčkovým ministerstvem vnitra. Nicméně u policie teď ještě zůstaneme, protože britský Orwell dorazil už i do Prahy. Pražská policie požaduje totiž po magistrátu zpřístupnění kamer pro využití softwaru pro rozpoznávání obličejů, takzvané face recognition. Za projektem stojí americká detektivní agentura Pinkerton, která zpracovává pro hlavní město studii sledování obyvatelstva pomocí softwaru, který v Londýně ve Velké Británii příliš neuspěl. Tento projekt zahrnuje sběr stovek tisíc obličejů, porovnávání s centrální evidencí obyvatelstva a s databázemi zahájených osob doma i v zahraničí. Policie samozřejmě využije toho gumového zákona o policii a ustanovení o monitorování veřejného prostoru. Jaký dopad VK by měl tento zákon v případě, pokud tohle neuvěřitelné špiclování projde, protože to je limitované nebo omezené pouze zatím, tedy na Prahu, jakýsi pokusný balonek, laboratoř, multikulty a orvelovského systému šmírování, protože už dnes máme té mýtné brány, samozřejmě všechny SPZky automobilů jsou monitorované, to znamená i v rámci automobilů hned policistům vyjede, kdo auto řídí, kdo je jeho majitelem a tak dále. Teď to bude rozšířené na rozpoznávání obličejů. Jaký to bude mít dopad, anebo o čem přesně je tento zákon? No tak ten zákon je vlastně o nasazenutí takového systému, který bychom mohli nazvat totální bezpečností k diktatuře. Všechno je to vlastně o bezpečnosti, to znamená, někde vybuchne nějaká bomba a model je Londýn samozřejmě, kde je největší počet kamer na světě v jednom konkrétním městě. A oni pomocí těch kamer chtějí jakoby dopátrat někoho, kdo vlastně provedl ten čin. To znamená, to byla ta původní myšlenka, když počátkem 80. let se začaly vlastně budovat kamerové systém v Londýně. A dnes vlastně se to posouvá do toho modelu nikoliv vyhodnocovat kamerové záznamy až ex post, potom, když se něco stane, ale preventivně v reálném čase monitorovat naprosto všechny občany. Vědět, kde se pohybují a vytvářet krizové modely a scénáře pomocí výpočetních modelů na silných výpočetních stanic, na silných počítačích. No a to znamená takzvaná preemptivní ochrana. No a co to je? No to je přesně podle hollywoodského filmu, myslím, že tam hrál
no teď se nepamatuju na jméno, kde vlastně tak byl vlastně ustanovený takzvaný pre-crime, to znamená zatýkání lidí za něco, co ještě nespáchali, ale systém to předpovídá. Výpočetní systém. Teď si nemůžu vzpomenout na jméno toho hollywoodského filmu. Někdy z roku 2003, myslím, že. A tohle to je něco podobného. Zkrátka, bude existovat databáze, řekněme, teroristů nebo lidí, kteří jsou nějací problematičtí, a tyhle ty takzvané softwary, které jsou nasazené na kamerách a ve spojení s počítači vlastně rozlišují obličeje, tak budou moci v reálném čase identifikovat nějaké osoby, které se pohybují v nějaké oblasti a případně je porovnávat s jinými osobami. Kamerový systém například zjistí, že dvě osoby, které jsou v nějakém seznamu, přiletěly do stejného města. A teď jdou po ulici a blíží se k sobě. Ten systém skrze ty kamery a facial recognition dokáže je identifikovat a potom už sledovat. A sledovat a zaregistrovat jejich pohyb. To znamená, jestli se setkají. A když se setkají dva, kteří jsou na seznamu, jakémkoliv seznamu, tak to zadává podnět nějaké akci. Ještě se nic nestalo, oni se jenom setkali, ale už bude policie aktivizována, že něco by se mohlo stát. To znamená, to je model pre-crime. To znamená, to systému zasáhnu ještě dříve, než se něco stane. A nebo by se mohlo stát. A to je ta diktatura. To znamená, v zájmu totální bezpečnosti se celá společnost posune do diktatury. Naprostého nepřetržitého špiclování v zájmu takzvané bezpečnosti. No, proč Praha? No, Veká, ještě předtím, než začneš Praha, tak já jenom připomenu, tady mám od kolegu informaci, ten film byl Minority Report, pokud to byl ten film. Ano, přesně tak. Já jsem se nemohl vzpomenout na jméno. A tohleto právě z tohoto filmu je odvozené, i když tam to bylo trochu jinak, tam ten počítač nahrazovala vědma žena, která ležela v takové nádrži, nebo bylo jich tam víc a jako oni měli schopnost vize a propojování, takže tam to bylo trochu jinak uděláno ze směru jakoby výpočetní technologie, ale jinak je to úplně stejné, to znamená ten pre-crime, to znamená zásah ještě předtím, než se stane nějaký trestný čin, je vlastně odvozen od tohoto hollywoodského filmu, programovacího videa. A lidé se přátají, že jako, co to je vlastně to programovací video. No to jsou videa, která určují, co se stane v budoucnosti. A někdo říká, aha, oni asi se jako těmi videi inspirují. Takhle, jo, naivní lidé, inspirují. No, proboha. Myslíte si opravdu, že by nějaký investor nalil stovky miliard dolarů na výrobu raket SpaceX Elona Muska jenom kvůli tomu, že se podíval na nějaký hollywoodský film a který ho oslovil, nějaké science fiction? To tak přece není. To není inspirace s Hollywoodem. Hollywood, takzvaná videa, která pouští, to nejsou science fiction. To jsou dokumentární filmy z budoucnosti. No a to je možná pro někoho šok. A proč? Z jakého důvodu? No, znovu. Pokud jste se dívali na video, na ten film, nebo je to v podstatě dokumentární film, Apple of Majesty, tak tam je to pěkně vysvětlené. To znamená, oni dokážou cestovat v časoprostoru, dokážou, tu technologii už mají. Proto máte lidi, kteří vyhrávají zázračné, úžasné sázkové kurzy. Naposledy, jak vyhrál Eurojackpot. Ten chlapík ze Švédska, z Finska to byl. A on nechtěl ukazovat tvář, tohleto všechno. A řekl, že si vsadil poprvé v životě a ostýchal se a že jako, že ne. A jako, že ho mnoho lidí nezná.
To jsem četl právě. Tady to jako, že je to zvlášť. No a tím máte odpověď na to, jak fungují velké výhry. No, když přicestujete z budoucnosti zpátky do minulosti, tak znáte výsledkové listy. Víte, jaká čísla padla. Víte, na co máte vsadit. Proto se divíte, že třeba Angela Merkel třeba nemá žádnou minulost od dětství. Že je podobná jakoby dcerce, respektive vnučce, nevím, jak to nazvat, Adolfa Hitlera, že Gina Haspel, nebo Haspel, šéfka CIA, že je na jedné fotce v podstatě s Angelou Merkel a ještě s jednou třetí osobou, když si nemůžu vzpomenout. To je fotografie, která je označovaná za hoax, jako, že to nejsou tady ty ženy, že je tam pravá, je tam jenom Angela Merkel, ale ty dvě, jako, že jsou úplně jiné ženské, že to jsou úplně jiné. Já bych to také považoval za hoax, kdybych naopak ale nevěděl ty informace, že minulost Angely Merkel ve věku od 14 let, zhruba 14 let zpátky do minulosti neexistuje. Je nedohledatelná. Ta žena neexistuje. To znamená, objevila se v časoprostoru na jet a získala přístup k nejvyšší. Okamžitě se objevila po boku Helmuta Kohla na konci 80. let a stala se kancelářkou. Co neuvěřitelné. Od ní. Plně od ní. A abyste pochopili tyhle ty procesy, tak musíte vědět, že fyzikální vědomosti, které máme, které nás učí ve škole, to imprint, nejsou úplně nezbytně pravdivé. Jsou do značné míry správné, ale ty důležité klíčové věci nejsou pravdivé. O tom se mluví právě i v tom filmu Above Majesty. To znamená, co je to gravitace, jaký je původ planety Země, jakým způsobem planeta v podstatě se formovala, že kontinenty se opravdu nepohybují halabala, neplavou. To znamená, tektonická činnost je špatně vysvětlená, ta je falešná, samozřejmě, ta probíhá úplně jinak. Já o to chystám nějaký článek, ale tohle to bychom přicházeli do jiných témat, do jiných záběrů. Ale každopádně, tohle to v podstatě jenom jakoby pouze ukazuje souvislosti, o kterých vlastně my mluvíme a hovoříme velice často. Ale jak říkám, pokud se mluví o sledování kamer, to znamená sbírání informací o obyvatelí, zachytávání jejich obličejů, to je cesta k vytváření mohutných databází. Big data databáze. A tenhle ten systém, s ním se dají dělat neuvěřitelné věci. Dokážete sledovat, kdo, kde, s kým, o čem, jak dlouho, proč, za jakým účelem, od kdy do kdy. To znamená, ten režim dokáže o tom člověku získat úplně všechny informace. Ve spojení s 5G sítěmi, ty jsou tak důležité, klíčové, proč se o nich pořád hovoří, bude tenhle ten systém naprosto geniální a bude navíc autonomní. Oni v Praze mají problém. Všechny kamery, které má městská policie, jsou zadrátované koaxiálními kabely. Normálně po drátech. A to znamená, že i státní policie je závislá na blahovůli a blahosklonosti magistrátu, houbařů na magistrátu, kteří o tom rozhodují, nebo pana Hřiba, že říkám houbaři, mají pod kontrolou magistrát. A musí mít jejich souhlas. A oni potom to musí dát městské policii a to musí zpřístupnit státním policii. A jakmile budou 5G sítě, no tak policie si udělá vlastní bezdrátovou síť. Nebude potřebovat už žádné koaxiální kabely. Ne, bude mít bezdrátovou síť. Napojí si kamery s bezdrátovým přenosem na baterky tady, tamhle, kde budou potřebovat. Mají drony, mají všechno.
na střechy to můžou dát, kdekoliv. Nemusí k tomu jít vůbec žádné dráty. Takže ty 5G sítě nabízejí v podstatě úplně nový způsob chápání a vnímání možnosti zasíťování chytrých systémů. Ten systém 5G mě třeba překvapuje, že samozřejmě ano, jo, ano. Bude to vadit nebo škodit zdraví, když budete blízko toho, hlavně u těch vysokých frekvencí nad 10 GHz, to bude opravdu, to bude tragédie, ale to není největší hrozba. Hrozba je samotný design těch sítí. Design, který vytvoří bezdrátovou hypersíť v celém prostoru okolo vás. A na tu síť se budou napojovat všechna zařízení ve vaší domácnosti i ve vašem automobilu. Evropská unie, už jistě víte, že přijala to rozhodnutí, že nové automobily od roku 2022, myslím, budou muset být vybaveny tím telefonním systémem, který bude povinně vlastně hlásit nabourání vozu, i záznamy vlastně z kolize, ty kamerové systémy a tak dále a tak dále. Všechno vlastně to bude zasíťované v budoucnu 5G sítěmi. To znamená, auta budou v reálném provozu sledována. Kdo sedí za volantem? Kamera bude snímat řidiče. To znamená, však nové Porsche, to má už tohle, má kameru v přední palubní desce, vám malá úzká kamera a sleduje oči řidiče, jestli řidič nezavírá oči. A když zavře oči, tak auto okamžitě rozezní alarm, aby ho probudilo, a když tohleto udělá řidič pětkrát po sobě, tak auto se zastaví, odpojí čerpadlo a odmítne ho znovu zapojit. Nabídne auto řidiči zavolání taxi. Auto vám odmítne na startu, protože systém zaregistruje, že jste pětkrát zavřeli oči, že máte mikrospánek, jste unavený, nesmíte pokračovat v jízdě. No a to už je umělá inteligence. To je sice velmi primitivní, ale takhle vám vaše auto zabrání v pokračování v jízdě. A teď, jaká bude reakce? Spousta lidí začne tleskat. Plác, plác, plác. To je přece správný. Lidi, co jsou nevyspaný, nemají zavolat. No, tohle to bude pokračovat. Tohle to bude s očima. Teď, co sluch? To znamená, co se sluchem? To znamená, jestli dobře slyšíte. Systém bude například startovat tak, a to je zase, to vymyslel zase inženýr od Elona Muska, že lidé mají problémy se sluchem, takže startovací modul vám o určité frekvenci zahraje tóny, kde vlastně uslyšíte vlastně pípání nebo písknutí a musíte na klávesnici zaťukat pin, který jste slyšeli. To znamená, uslyšíte vysokým tónem například píp, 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 4 a naťukáte to. A teprve potom vám auto dovolí na startu. Když v nějaké chvíli ten signál neslyšíte, znamená, že máte špatný sluch, auto vám nenastartuje a musíte k doktorovi, který vám vlastně prošetří sluch a posoudí, jestli můžete dál řídit auto. No. A tohle to jsou jenom, chápete? Já nevím, jestli tohle to... K čemu potřebuju sluch k řízení auta, když si řídí hluchoněmý třeba automobil? No, tohleto je přesně otázka, kterou i já si kladu, jako k čemu je to jako potřebné. A on třeba to zdůvodňuje tím, že vlastně ten sluch, když je špatný, tak může ukazovat na poruchu stability člověka, protože se jedná o poškození středního ucha. Ano, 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 to je pravda. Jo? Nejde o to slyšení jako takový, že by si musel v autě slyšet, ale může to naznačovat poruchu stability, jo, celého těla, poškození středního ucha. A proto jako z tohoto důvodu, že se to bude prostě jako
že to je jako návrh, jako že by to nový model Tesly, že by tohle mohl mít jako volitelnou službu. On to tam zdůrazňoval, takže to, že by to bylo optional, jako jo, volitelné, ale od tady té dobrovolnosti, volitelnosti je velmi krátký krůček k povinnosti. To je přechod jenom. Jo, k mandatornosti, jo, aby to bylo mandatorní. A to, no, chápete, a tohle to všechno tyto 5G sítě de facto jsou určeny k naprosté kontrole veškerého pohybu člověka. Samsung teď má novou ledničku a v Evropě se ještě neprodává, v Jižní Koreji, která vám vlastně podle skenového kódu je propojená přímo se zdravotní kartou vašeho lékaře. A oni to ukazovali na televizi, že vy máte třeba cukr, jo, jste diabetik. A teď koupíte si nějaké jídlo, které je prostě no, zabiják na vás. A vy chcete to jídlo vložit do ledničky a lednička se vám rozpíská a pomocí LED diod, protože vnitř jsou LED diody, v celý vnitřek jsou LED diody, červeně se vám rozsvítí, že ne, nesmíte tohleto jídlo si do ledničky vložit. A když vložíte to jídlo dovnitř a zavřete tu ledničku, tak ta lednička se vám po 5 sekundách sama zase otevře a začne znova pískat nesnesitelným tónem. Jo? A když tu ledničku zablokujete, aby se neotevírala, tak začne pískat stejně. To znamená, je to kvůli tomu, abyste nemohli to nebezpečné jídlo si tam dát. Ta lednička vám to nedovolí. Samozřejmě ta lednička nemá nožičky a nemůže vám zakázat třeba, abyste si to jídlo dali třeba do sklepa, kde je chladno, jo? Nebo někam jinam. A stejně jste si ho jedli nějak vám potají. Takže to samozřejmě ta možnost tam není u toho, nebo ještě za podpambu není. Ale jenom už to ukazuje, kam to vede ten systém těch 5G sítí, protože tohleto, když uděláte, tak ta lednička už má 5G modul a zavolá přímo doktorovi. Dá mu echo, že máte špatné stravování. Jo, že si kupujete. To znamená, lednička na vás nabonzuje špatný stravný režim vlastnímu doktoru přes 5G si. To samé, když například sednete do auta, nejste připoutáni a pokusíte se odjet. 5G modul okamžitě kontaktuje vaši pojišťovnu, že jste se pokusili o zprovoznění auta bez zapnutých pásů, okamžitě máte malus na pojišti. To už nabízí BMW, Bavorák, nebo tady Německo. Ale zase je to jenom jakoby volitelný balíček, kdy pojišťovna, když máte na leasing auto, tak leasingovka toto může povinně aktivovat do leasingového auta jako součást ochranného balíčku pojišťovny. No. Jenže, chápete, to jsou takové jakoby detaily, o kterých jenom tak můžeme jako hovořit, jako co se chystá, nebo co už je třeba, jako nedotýká se to mnoha lidí, nebo jsou tam takové perličky jako ze světa, ale v okamžiku rozšíření 5G sítí se ta síť stane nosným základem pro výrobu mnoha tisíců a tisíců aplikací domácnosti v automobilovém průmyslu, ve veřejném prostoru a v dalších oblastech použití. Tam, kde dneska máte zařízení, která by vyžadovala zasíťování pomocí kabelů, kopání v zemi, přívodu, jo, tak v budoucnosti to bude všechno na bázi 5G. To znamená, tam, kde třeba dneska nejsou semafory z důvodu, že by to stálo místní pokladnou radnici, já nevím, Bůh ví kolik peněz, tak v budoucnu tam bude normálně stojan, nějaká hliníková trubka, nahoře bude semafor a bude to na nějakou velkou baterii, která se bude jednou za 14 dní měnit, za novou se to bude dobíjet, nebo tam bude solár dokonce nahoře, jo, nějaký čtverec nahoře namířený, aby se to dobíjelo samo automaticky. A bude to stát pár peněz, bude to zasíťovaný do 5G sítě mezi sebou, to budou na čtyři strany, čtyři rohy, a ty křižovatku do kříže, a mezi sebou budou komunikovat a bude to skoro za 0,0 nic peněz, bude to stát málo peněz a bude to řízený 5G a křižovatku.
A ještě tam budou kamery, které budou hlídat a podle rozpoznávání obličejů lidí, kdo přechází na červenou a kdo na zelenou. Tak, přesně tak, přesně tak. To znamená, ta 5G síť si můžete představit jako nový internet, ale vzduchem. To znamená, že dneska máte na internetu všechno. Máte videa, můžete se dívat na filmy. Dříve jste potřebovali televizi a anténu na střeši. Máte videa. Písničky, pouštět si hudbu. Dříve jste potřebovali rádio s anténou. Ne, máte to přes internet. Pošta. Dříve jste museli chodit na poštu, papírové psaní, že jo, nebo na psacím stroji. Dneska to máte počítači zase přes internet. To znamená, internet se stal novou nosnou linkou a na ní a okolo internetu byly vybudovány aplikace a služby, stejně jako zprávy a noviny. Když jste chtěli dřív zprávy, šli jste do trafiky, koupili jste si noviny. Dneska, když chcete zprávy, pustíte si počítač a připojíte ho na internet. A nebo pustíte mobilní telefon, nebo se podíváte, co je novýho. A zase jenom kvůli čemu? Kvůli internetu a díky internetu. Jenže tohleto internetové zasíťování se týká jenom domácnosti, případně kapes vašeho mobilního telefonu, anebo podniků firem. Ale to je problém, protože venku, anebo i v domácnosti je spousta zařízení, která nejsou zasíťována, a venku ve veřejném prostoru, kde by bylo drátové zasíťování příliš drahé. Tam všude bude využita 5G síť. Díky své obrovské, mohutné, masivní propustnosti datové, ale především díky své škálovatelnosti. To znamená, můžete tu síť posílit nebo ji zeslabit přidáním více vysílačů. U dnešních technologií to vůbec tak jednoduché není. To znamená, u dnešních technologií můžete například zesílit síť jenom tím, že dáte někde více vysílačů, ale tím nezvýšíte přenosovou kapacitu přenosové pásmo. To znamená, dnešní sítě ještě nejsou scalable, nejsou škálovatelné. 5G síť je navržená jako škálovatel. To znamená, jestliže dáte vysílač a chcete posílit přenosový vlastně prostor, tak přidáte jeden vysílač, který začne vysílat na posunuté vyšší frekvenci, čímž rozšíří přenosové pásmo, takzvaný bandwidth. Rozšíří přenosové pásmo, to znamená škálovatelnost. A když to bude málo, tak se přidá další vysílač, který začne vysílat ještě na vyšší frekvenci. To znamená škálovatelnost těch půl gigahertz, 0,5 gigahertz přidávání, prostě po půl gigahertzi s odstupem až nahoru někam ke 70-80 gigahertzům, někam úplně nahoru. Takže ta škálovatelnost, to je právě to, v čem je to tak zásadní, tak převratné, tak nové. A oni do toho budou cpát úplně všechno. Všechny aplikace, které dneska jsou zadrátované, tak budou v budoucnu převedeny na 5G. Kabelové sítě, všechno ty UPC, kabelovky a tak dále, Tohle to všechno skončí, to bude všechno převedeno na 5G. Proč? Možná si řeknete, no přece, když mají ty kabely, tak proč by to vedli vzduchem? No přece jednoduché, nenáročnost na údržbu. Kabely se vám někdy přeruší, někde vám schnijou, někde vám zreznou, někde dělníci to překopnou, ty kabely a tak dále. Provozy a údržba vůbec kabelů je velice problematická. Navíc po kabelech putují v zemích, nebo v zemi, uvnitř v země, vlastně, když máte vlastně máte ten kabel tlustej, tak putují takzvané bludné proudy, elektrické bludné proudy, to se zajímáte o elektřinu, tak jistě víte, co to je, které ničí vlastně i ty kabely. Netýká se to kabelů optických, no jenže zase znova. Optické kabely jsou zase jenom kabely, musíte někde kopat. A problém je samozřejmě s majiteli pozemku, kteří nechtějí dovolit kopání, anebo když dovolí, tak chtějí za to nějaké peníze, že můžete kopat přes jejich pozemek a tak dále. Když bude bezdrátová síť, nemusí nikdo se nikoho prosit, nikoho žádat, to žádný přístup na pozemek. To jsou neuvěřitelné úspory. Chápete, když něco vedete vzduchem, terestricky. Takže všichni poběží do 5G sítí. Jakmile budou rozdány frekvence, okamžitě všichni pojedou do 5G sítí. Jistě víte, že
Rusko je první zemí nebo jednou z prvních zemí, která začala vlastně před několika dny spouštět 5G síť ve spolupráci s čínskou společností Huawei. První síť je spuštěná v Moskvě, připravuje se bývalý Leningrad, Sankt Petersburg. A v dalších městech, takže tam to jako začíná, je to poměrně logické, protože i v Rusku s kopáním nějakých kabelů, problémy, že jo, majetkové vlastnické věci, záležitosti, takže a navíc Rusko je obrovská země, tam bude snaha ušetřit peníze na kabeláži a na kopání kabelů, takže všechno dát do vzduchu, takzvaně vzdušní. No samozřejmě, co to udělá se zdravím Rusu, to si dovedeme asi představit, pokud budou bydlet velice blízko těch vysílačů, to ještě to ještě budou nějaké posledky z toho. Každopádně znovu to je objektivní proces, který zkrátka jako dříve byly spouštěny GSM sítě počátkem 90. let, tak byla spousta protestů a podívejte se dnes. Protesty neměly vůbec žádný smysl, význam. Podívejte se, rozhlédněte se, vykoukněte z baráku, z panela a podívejte se po střechách okolních domů, kolik antén operátor tam visí. No, spíš stojí. To znamená, ty protesty byly naprosto zbytečné. Ta lobby, mezinárodní lobby těch operátorů je tak silná, že prohlasují a protlačí. To ně všech. V některých zemích třeba budou mít nějaké limity, v některých zemích to nastaví tak, že já nevím, to můžou být jenom některé frekvence, které škodí málo, jo, než ty velké frekvence vysoké, které škodí více a tak dále, ale to je jenom taková ta metoda té vařené žáby, protože ve chvíli, kdy ty sítě budou zprovozněny a ukáže se, že je třeba větší propustnost, začne mezi obyvatelstvem obrovský tlak na zvýšení škálovatelnosti a na povýšení frekvenčních přenosů a rozšíření takzvaných přenosových pásem na vyšší frekvence. Na ty, které už jako škodí víc. To je objektivní proces. Tomu se zkrátka nelze vyhnout. A nejhorší na tom je, že právě tady ty 5G sítě budou zároveň současně v tom veřejném prostoru využity k zasíťování kamer, které budou sledovat obličeje lidí a budou sbírat od nich informace. Protože dosud to nebylo možné, protože takový systém vybudovat by znamenalo rozkopat celou Prahu. Natáhnout kabely, vlastnická povolení od majitelů chodníků a místních přilehlých budov a tak dále. No, vyšlo na desítky miliard, naprosto nemyslitelné. Ale bezdrátově, dámy a pánové, to bude hračka. Takže z toho, to je ten největší důvod toho 5G řešení, ten největší, protože to bude de facto nový internet, ale vedený vzduchem. No, takhle bych to ukončil, máme 21.02. Dáme si jednu písničku pětiminutovou a hned potom se pustíme do telefonických dotazů. Fajn, určitě, VK. Bohužel Ukrajinu a purismu a další věci jsme nestihli stejně tak jako Mike Pompea ohledně akceptování dalších upomených území Izraele, ale třeba se na to někdo zeptá. Posloucháte Svobodný vysílač, naším hostem je šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz Pan VK. U mikrofonu vás zdraví Vítek ze studia Petr Václav, studio Midgard. My vás zdravíme a po písničce bude prostor na vaše dotazy. Hezký večer. Tak Vítku, jenom takový dotaz. Jsme? Už jste připravený? To byla diskotéka. Ano, jsme tady. Já jsem tady, doufám, že tady VK. Jo. Tak já jsem chtěl trochu zvednout náladu, protože ty informace, to je vždycky taková nálož. Tak dobře, my jsme jednoho volající a už máme telefon, tak se do toho dáme. Tak pojďme na to. Já vás zdravím, dobrý večer, jste přímo ve vysílání, můžete položit svůj dotaz. Jo, dobrý, děkuji. Já bych měl dotaz, je to otázka z knihy VK, z jeho první knihy Human X Machine. A měl bych takové, já jsem se to tady zaškrtnul. A potom se já to přečtu a pak se zeptám. Takže úryvek je takhle. Neboť co je lidské, to je naše já. To je vědomí, myšlení, uvědomění si sebe samotného. Není to tělo ukládané do rakve nebo sarkofágu. To jediné, co zůstane, je kvantová informace.
a buď unikne spolu s biologickým rozpadem mozku do prostoru unitárního kvantového vesmíru, anebo se přesune do jiného nosiče neuronální sítě. Moje otázka je, co to znamená prostory unitárního kvantového vesmíru. Takže to by mě zajímalo, že poté, jakoby já to chápu, takže poté, co umřu, tak moje vědomí, což je ta kvantová informace, se přesune do prostoru unitárního kvantového vesmíru. Tak co to znamená? Dobře, my jsme rozuměli, děkujeme. Díky, mějte se hezky. Tak, tak já poprosím tě, vypadá to na delší dotaz, tak poprosím tě. Velice krátce. Teorie, nebo řekněme systém nebo koncept takzvaného unitárního vesmíru je, že v podstatě si můžete jeden bod představit jako vesmír. To znamená, naše vědomí je součástí veškeré inteligence, která existuje v prostoru unitárního vesmíru. A to je obrovský přesah, protože unitární vesmír je více rozměrný, má 9 rozměrů, to bychom teď zacházeli do strašných podrobností. Každopádně obraz, otisk unitárního vesmíru má člověk v sobě, nemá k němu normálně přístup a říká se mu nevědomí, nebo taktéž kolektivní nevědomí. Kolektivní nevědomí v našem mozku je taková špička unitárního vesmíru. Je v něm vědomí naprosto všech entit, které se nacházejí v prostoru unitárního vesmíru. Nejenom všech lidí, ale zdůrazňuji všech entit. Jak těch, které mají vědomí, tak i entit, které vědomí nemají a které jsou pouze takzvanými fatomy. Zase znovu, to jsou strašné detaily, ale například takovým, řekněme, fatomickou entitou je například démon. Ten nemá vlastní vědomí, ten je fatomem jiných sil. To znamená něčeho, čemu byste řekli ďábel, ale to je velice zase vztažené k nějaké osobnosti. Pozor, to by bylo velmi zavádějící představovat si ďábla jako nějakou postavu nebo entitu. To je mnohem děsivější. To je síla, to je moc. Obrovská jako vesmír. To, co někdo nazývá, no ale to už je kapitola 28 syndikátu, to já tady nemůžu prostě probírat, to by zase mnoho lidí nepochopilo. To je příliš vysoká iterace. Každopádně, unitární vesmír si představte jako vesmír, který můžete umístit do jednoho bodu. V něm je úplně všechno. To je unitární vesmír. A když se do něho ponoříte, nemá hranic. Prakticky nedokáže to dosáhnout. A lidský mozek je napojený na tento unitární vesmír ve svém nevědomí. Proto lidé, kteří mají třeba nějaké psychické problémy a mají porušené filtry v mozku a jsou umístěni třeba v ústavech pro duševně choré, tak jsou tam kvůli tomu, že tyto filtry jim umožňují vidět a mysl jim takzvaně poklesne do prostoru nevědomí. Vidí věci, které by vidět neměly, vidí osoby, které by vidět neměly, pokud by byly zdraví, slyší hlasy, které by slyšet neměly a lékaři jim říkají lež, že jsou to halucinace mozku. Nejsou to halucinace. Ti lidé nemají halucinace. Ti lidé vidí jinou iteraci hlubšího prostoru, takzvaného nevědomí, do které nesmí žádná vědomá bytost za svého života vstoupit, protože by zešila to, co by tam viděla. To znamená, to je ten unitární vesmír a proto vědomí člověka jediné to, co je lidské. To je to jediné, protože tělo je zbytné. Stejně tak to vědomí může být přeneseno do jiného nosiče. Do nosiče méně inteligentního tvora. Do velmi malého mozku, řekněme nějakého jiného ubohého stvoření, čímž dojde k eliminaci některých schopností a funkcí a potom
zase do jiného tvora, který má mozek o velikosti basketbalového míče a má mnohem větší schopnosti k rozvíjení svých vnitřních intelektuálních schopností, které se potom kopírují do vědomí a tam v tom vědomí, řekněme v tomto kvantovém vesmíru, ta informace zůstává, takzvaně se rozrůstá. No, ale to by bylo na mnoha, dlouho, mnoho diskuzí, tohle nemáme čas, já doufám, že jsem panu posluchači tady to aspoň trošku vysvětlil, tedy co je to unitární vesmír. Doufám tedy, že to alespoň trochu pobralo. Takže pustíme dalšího volajícího do volání. Dobrý večer, jste ve vysílání, můžete položit otázku, prosím. Dobrý večer, zdravím vás všechny. Já bych vám jenom chtěla říci, že vás strašně ráda všechny poslouchám, hlavně teda pana Vítka, ale pana DK taky, ale i pana Vítka v týdni. A těším se na Jožko z Moravy po vás a na pana DK mám jeden dotaz. Jestli mě mohl říci a ví, co to je Strowman, neboli slaměný muž, jestli něco o tom ví. No, já děkuju za dotaz. Mějte se krásně, Marie, díky, mějte se hezky. Prosím. No, děkuju. No, pokud mluvíte přímo o téhleté věci, tak já jsem o tom pouze slyšel jenom z doslechu. A pokud se nemýlím, a pokud tak se jedná o jisté okultní praktiky. Já nevím tedy, jestli se paní posluchač ptá přímo na tady to, ale prosím vás, s tím já nechci mít nic společné. Jo? To jsou věci, které opravdu sem jako nepatří. A pokud je to myšleno tímhletím způsobem, pokud je to to, co si myslím, že to je, jo? Asi tady tím způsobem bych na to odpověděl, protože já jsem říkal, že nechci rozebírat věci okolo okultismu, okolo věcí, které se spojují s vyvoláváním duší zemřelých, kde v mnoha případech to nejsou duše zemřelých, ale to jsou démoni, kteří se vydávají za duše zemřelých, protože to, co vyvoláváte ve skutečnosti, nejsou ony duše, protože ty už se nacházejí v onom unitárním prostoru. To, co vy vyvoláváte, jsou de facto fatomické síly, většinou démoni, kteří se za někoho vydávají. Proto já. A tady v Německu se používá, je, nevím, jestli to je přesně tohleto, ale slaměný muž, oblečený do klobouku, postavený do prostřed místnosti, okolo 12 svící, 13. je mimo postavená a zaříkávání pála je to, co zřejmě asi paní měla na mysli, já nevím, možná, že tohleto slyšela v jiné souvislosti. Jo, ale já bych tady o to opravdu nechtěl jako mluvit, protože tohleto je daleko za tím, s čím já bych jako chtěl mít něco společného. Jo, takže takhle bych to asi ukončil, tady to povídání. Pokud paní teda myslela něco jiného, tak může třeba ještě zavolat, může to upřesnit, ale slavněného muže uprostřed místnosti v kruhu, to opravdu já tady probírat nechci. Jo, tak děkuji. Dobrý večer, jste ve vysílání, můžete položit otázku. Dobrý večer, já bych se jenom chtěl zeptat, pan Vejka často mluví o syndikátu, o nějaké knižce, tak se chci zeptat jenom, jestli je možný někde najíst online, nebo si stáhnout, přečíst, a no, jenom na tohle se chtěl zeptat. Díky. Děkuju za dotaz. No. Děkuju za dotaz. Ano, samozřejmě. Já jsem zase znovu překvapen. Já vkládám, jako, že když poslouchá někdo naše pořady, že ví, jaký server zastupuji. Je to aeronet.cz a když si vlastně otevřete náš server, tak u každého článku vpravo, v pravém sloupci, jsou dva banery na ty dvě moje knihy a ta kniha nebo obě ty knihy si můžete objednat kliknutím na ty banery. Vás to převede na onlineový obchod knihy ABB. To znamená, tam si můžete ty knihy objednat. Jo, takže na našich stránkách u každého článku, znamená, si rozkliknete jakýkoliv článek, v pravém sloupci jsou dva banery, čtvercové banery, kde můžete si kliknout a objednat. Jo? Takže tak to jednoduše. Ale tohle to není první jako dotaz, to už jako jsem slyšel několikrát, že lidé jako nás poslouchají naše pořady a
a jako by vůbec ani jako nevěděli, jako, jaký je zdroj, jo, nebo, jak, nebo jaké články vlastně komentujeme. Jako, jo, to je trošku překvapivé. Jako, takže takto, jo, bych to si odpověděl. Dobrý večer, jste ve vysílání, můžete položit otázku. Dobrý večer, pane VK, to jsem zase já, Marie. Tak to já jsem vůbec nemyslela, a tady o tomto, o tém slaměném muži nebo Štroman, že jedná se o financování, nějaké financování. Ale já nepotřebuji, aby se to rozebíral, já jsem jenom chtěla vědět, jestli o tom něco víte nebo ne. Já jsem se s ním setkala asi před 2 lety s bráchem, který je v Kanadě, jsme si přesto prostě jako bavili, on někde jakože se trochu režeržoval. Je to takové zajímavé financování, ale to nevadí, takže já jenom vám chci říct, že to nebylo tady tohle. To jsem rád. Mm-hmm. Dobře. Takže děkuji moc, naslyšenou. Taky naslyšenou, taky. Tak počkáme, jestli do té doby nabereme dalšího posluchače, kterého pokud nepoložili naše informace v předchozích 2 hodinách, tak může položit svůj dotaz na telefonní číslo, které je uvedené na stránce Svobodného vysílače. Petře, máme nikoho? Dobrý večer, jste přímo ve vysílání, můžete položit otázku. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyším vás. Slyšíme. Dobrý večer, tady Adam. Já bych se jenom zeptal tady pana Vléka, když jde ten přenos toho vědomí, toho těla, jakoby do jiného těla. Jestli by to šlo, to vědomí jakoby přenést, ale třeba úplně do jiného, třeba do zvířete. Jak by to zvíře potom reagovalo jakoby v tom těle, jako zvíře, a potom z toho zvířete do toho člověka, jestli to jde takhle, jakoby vyvexlovat. Rozumím. Dobře. Já mám spíš pocit, že je to dnes spíš naopak, že ty zvířecí věci se metují do lidí, ale to je taková trošku humorně. Já tam slyším prostě pískání telefonu. To byl, je to v pohodě. Jo. Chci jenom říct, že vyšší bytost na vyšší frekvenci v podstatě má zabráněno jako přesunout se do nižšího dvora na nižší frekvenci, na nižší úrovni. To by bylo se na dlouhé povídání, vysvětlování, jak funguje vědomí, kvantový stav. Znovu, můžete si to představit jako frekvenční spektrum. To znamená, jste na nějaké vysoké frekvenci a kdybyste se chtěli dostat na nižší úroveň, museli byste frekvenci snížit. To znamená, ten mozek, který je vysoce exaltovaný, je na vysoké frekvenci, tak dokáže fungovat jako jenom v nějakém mozku, který má nějaký objem a má nějakou architekturu. Má to tudíž nějakou neurální síť, která dokáže tu frekvenci takzvaně pojmout. To znamená, vysoce inteligentní bytost by nedokázala v lidském mozku přežít, proto bytosti na vysokých frekvencích mají obrovské mozkové základny, mají obrovské hlavy. Už bychom se dostávali zase takzvaným terestriálům, nebo které nemají bytosti, které nemají mimozemský původ s obrovskými lebkami, protože mají obrovské rozvinuté vědomí, komunikují telepaticky a tak dále a tak dále. Proto čím větší mozek, de facto čím více rozvinutý, tak tím vlastně potřebuje ke svému fungování větší úložiště. Můžete si představit mozek jako databank. Jo? Neurální databank. Čím větší schopnosti, tím větší mozek potřebujete. Asi, takže přenášet člověka do malého mozku nějakého hafana je velmi komplikované, ale pozor, některá zvířata mají mozek podobný a něco jiného, prosím vás, něco jiného je to, čemu se říká třeba reinkarnace. No, reinkarnace, reinkarnáto je situace, kdy vy se... Ježišmarja, no, teď se už přecházíme do jiného tématu. Já nevím, jestli o tom máme mluvit, ale pokud se, řekněme, vědomí dostane z unitárního prostoru a vstupuje znovu do nějakého živého tělesa, nebo to nemusí být ani živé těleso, může to být i informační systém. Může to být dokonce i jiný prostor a to nebudu rozebírat. Každopádně, tak
může vstoupit do některých jiných mozků, které jsou menší a rozvíjí se potom pomaleji na úrovni například psa. A nebo na úrovni lidoopa, nebo na úrovni člověka, nebo na úrovni někoho zase na vyšší úrovni úplně mimo třeba planetu a tak dále. To znamená, dostane se na nějakou frekvenci. No a na jakou frekvenci se dostává toto informační pole z unitárního prostoru, řekněme, do nějakého nosiče fyzikálního trojrozměrného světa, to je právě ten problém, že trojrozměrný prostor je pro určený pro nevyvinuté. Jo? Nevyvinuté. A když člověk postoupí, tak se nachází v jiném prostoru, v jiném rozměrném prostoru a do nižšího trojrozměrného prostoru už se nevrací jeho vědomí. Protože frekvence a rozsah vašeho vědomí na určité úrovni je tak obrovská, že žádný živý tvor by nedokázal ve svém pouzdru v mozku toto vědomí širokospektrální uchovat. Proto entity na vysokém vědomí nesestupují do trojrozměrného prostředí. Už nikdy. Jo, takhle. A to už opravdu zacházíme do prostoru, který jsme neprobírali. Lidé nemají průpravu, nemají k tomu články, nemají k tomu knížky, musel bych připravit, nemám na to navíc čas, takže to nebudeme rozobírat, jenom takovýhle nakousnutí a musíme pustit dalšího volajícího, aby se na nás lidi nezlobili, že zase odbíháme od tématu. Tak jste se dočkala, tak prosím, máte slovo. Dobrý večer, tady posluchač ze severu. Zdravím všechny. Dotaz. Co se děje s jadernou elektrárnou ve Flamanville? Poznám, radiace na přelomu prosinec 2017-2018 dosahovala až ke 2 milirengenů za hodinu. 1 milirengen je spodní hranice nebezpečného pásma. Greta ve svém vidění měla pravdu. Lidi se dusí radiací, způsobuje to otok horních cest dýchacích, nikoli teda oxid uhličitý. V České republice není již několik měsíců jodid v tabletách. Ještě dlouho nebude, potvrdí vám to každá lékárna. Poslední delší expozice byla při vichřici od západu 30. září a 7. říjen a radiace na úrovni hodnot Černobylu. To bylo do 0,15 milirengenů. Příznaky to jsou suchý kašel. Zdravím vás a jdu poslouchat. Dík. No. Já děkuju za informace vyčerpávající. No tady to je vážný, teda to jsou vážné informace. Já říkám, teda pokud by to byla pravda, tak to, jako, to je síla. Na to je asi nejlepší mít dozimetr. Takže a samozřejmě, že jsme doporučovali. Jsme doporučovali v tom článku, to bylo právě v příležitosti Flamanville, kdy tam došlo k té takzvané nehodě, a to bylo rok 2017, 16, už si nepamatuju, to už je taky další doba. A právě zrovna v té době, měli jsme o tom článek, se objevila nad Evropou vlna radiace jodidu 113, izotopu jodu 113, se objevila nad Evropou. A všichni křičeli, že to není z Flamanville, že to není, že to se tak nějak někde objevilo. Nakonec začali obvinovat Rusko, že prý je to možná z Ruska od někud. A všichni to zatutlali. No, já se přiznám, jako, že jsem si pořídil dozimetr, ale je to venku a zatím nic jsme nenaměřili. Jako jo, nic znatelného. Když jsme šli do lesa, tak tam jo, tam jsme naměřili, ale to slabý, to je pozadí prostě radiační, velmi slabý v podhoubí, protože houby nasávají samozřejmě radiaci. Takže tam, když si změříte houbu nějakou, tak vám to zapíská, hodí vám to nějaký ten mikrosievert. Ale jinak jako nic jsme jako nezaregistrovali, aspoň teda tady. Takže nevím, nemůžu tedy jako nějak referovat. Protože tohleto, pokud by opravdu jako něco prostě vítr měl přivát z Francie, z Flamanville,
No, to myslím si byl asi poplach na střeše. Já nevím, jak se na to díváš ty, Vítku, ale samozřejmě, že oni nic neřeknou, ale tomu, může to být nějaký drobný únik někde, něco, ale pokud by to byla velká dávka radiace, tak já se obávám, že to už by asi určitě všichni křičeli. Co myslíš, Vítku? Já si myslím, že to je zvláštní, nebo přinejmenším je zvláštní, že by si toho nikdo jiný nevšiml. Já myslím, že je dost takových lidí, kteří mají dost asi metra, nebo jsou pozorovací stanice, které to monitorují. Tak bych se velmi podíval na tím, kdyby si toho nikdo nevšiml, kdyby to bylo až tak veliké, jak posluchač popisuje. Nevím, nedokážu to vyhodnotit. Já, jako pokud tohleto, pokud by opravdu jako mělo tak být, mě především tady vrtá ta informace z toho roku, když jsme psali ten článek, to bylo 2016-17, právě kauza Flamanville. Tam jim prostě něco bouchlo, prý větrák na okruhu reaktoru na sekundáru. To ten článek si můžete přečíst. A zrovna v té době se nad Evropou objevily americká monitorovací letadla DC, která sledovala vlastně radiaci v vzduší. No proč by je zvali do Evropy ze Spojených států monitorovací letadla na sledování radiace? Zrovna v té době. No my jsme o tom napsali článek a potom křičeli, že prý vyvoláváme nějakou paniku a tohleto, ale nikdo to přitom nevysvětlil. Proč ten jod, izotop jodu 113, proč se, nebo 131, teď se omlouvám, proč vlastně se objevil, jako kde je jaký zdroj, kde se objevil a ticho po pěšině, nic se nestalo. Já vás upozorňuji, když teď před měsícem, myslím, nebo dva měsíce zpátky, když v Rusku nahoře zkoušeli nedaleko no, severní, toho ledového oceánu, jak tam zkoušeli ten ruský systém pohonu toho torpéda jaderného a jak jim to explodovalo, tak to byl hned křik, že prostě nějaká radiace se objevila tohleto v Evropě a tady to a křik prostě, že tohleto Rusové přitom měli nějaký, to nebyl žádný reaktor, vůbec nic a hned byl prostě křik, ale když jim na, ve Flamanville měli poruchu na jaderném reaktoru a došlo tam k explozi, i když to bylo sice na sekundáru, tak jako všechno jako bylo v klidu, že nic se nedělo, tam stoupala pára z toho okruhu, jako říkali, buďte v klidu, nic se neděje, nic se neděje, nic se neděje, ale co se stalo? V zápětí přiletěla americká monitorovací letadla do Británie a monitorovala ovzduší nad Evropou na přítomnost radiačních látek a v té samé době se nad Evropou objevil oblak izotopu jodu 131. To znamená, oni řeknou sekundár, no, protože ten je samozřejmě neaktivní, ten není radioaktivní, ale a komu potom máte věřit? Chápem. Takže já se nedělím, jako, že lidi jsou vyplašený, ale jak říkám, pro takovéhle tvrzení je třeba mít nějaké podklady, mít někde něco změřeného, mít doma dozimetr, naměřit ty hodnoty, vyfotit je a říct, aha, vidíte, a už to tady je. Jo. Jinak je to možný považovat jenom za takovou nějakou jako informaci, kterou je třeba něčem podložit. No. Takže asi tak. Dobrý večer, jste ve vysílání, můžete položit otázku. Děkuju, dobrý večer, tady Jiří z Krušných hor. Chtěl bych se zeptat na dvě otázky, i když trošku mimo téma. Když vám YouTube jako svobodnému vysílači vymazal všechny ty videa, všiml jsem si, že už asi dva nebo tři měsíce předtím, tak YouTube hlásil, že od 22. července se mění nějaký podmínky a tak dále, jo. A okamžitě mi vystanulo i to datum 22. července a souviselo mi to i s tou invazí Německa do Sovětského svazu v 41. roce, tak jestli je to nějakým způsobem důležitý datum, nebo jestli to nějak koresponduje, tady to datum. A potom bych jsem, prosím vás, měl otázku pro vás všechny, jestli neuvažujete o nějakém pořadu s panem VK, který by se věnoval více těm okultním věcem. Jo? Tenhle pořad je naprosto úplně perfektní, ale přesto
cítím, že pan VK ví daleko víc a mohl by se věnovat týhletý problematice víc. A myslím si, že by to daleko jako zajímalo daleko víc lidí. Tak byť třeba nepravidelnou formou, jo, nebo formou speciálních jako vydání těchto pořadů. Děkuju. Děkujeme. Dobře, děkujeme. Já jenom se vyjádřím k Svobodnému vysílači, nevím. Ohledně těch změn podmínek mě jenom dorazilo před několika dny, že máme označovat obsah, který je pro děti nebo dětské publikum a který není pro dětské publikum, tak dobré je asi označit, že to není pro dětské publikum, protože pořady pro, nebo na které mohou se dívat i děti, to znamená pod 18 let, tak podléhají nějakým zvýšeným, zostřeným podmínkám posuzování validity těch pořadů a vhodnosti těch pořadů pro dětské publikum a tak dále. Tak to jediné vím, že byly tam nějaké změny podmínek. 22. července jsem nějaké podmínky, změny podmínek nezaregistroval, tak nevím. A ke zrušení kanálu Svobodného vysílače došlo 18. srpna, tuším ve čtvrtek, pokud to byl čtvrtek, ale bylo to někdy 18. nebo těsně předtím, než jsme začali vysílat ten týden Davida Ráta, doktora Davida Ráta, ten čtyřdílný pořad ohledně jeho kauzy, tak to bylo, si pamatuju, že to bylo 4 dny před tím pondělkem ve čtvrtek a nevím, jestli 18. 17. srpna tak nějak. A ohledně akutních pořadů, nevím, jestli pan VK by měl čas ještě mimo tyto pořady od 19 do 22 hodin, protože my musíme jako primárně okomentovat aktuality, které se udály během toho týdne a na tyto záležitosti nezbývá čas. Nicméně máme tady mnoho jiných pořadů na Svobodném vysílači, které se tomu věnují. Nevím, jestli VK by si měl čas ještě extra mimo ten vyhrazený čas 3 hodiny týdně, že by byl ještě probíhal další pořad, nebo nevím. Já už asi vím, co odpovíš, ale vyjádři se k tomu ty. Já se opravdu omlouvám, ale já chodím dokonce i pozdě na tady ta naše vysílání, protože nestíhám, takže rozhodně nějaký další pořad nepřipadá v úvahu. Časově naprosto nestíhám, nezvládám. Tohle to je jediný čas, kdy já vlastně mám přes celý týden, jinak vůbec absolutně ani náhodou. A co se týče vlastně tady těch věcí, víte, já bych rád tady na tady těch pořadech hovořil o věcech, které už jsou předpřipravené, kdy lidé mají prerekvizitní informace v příjmu a už je mají nastudované. To znamená, jako na škole máte prerekvizitní předměty, jdete, já nevím, jste posluchač nějakého ročníku vysoké školy, tak máte nějakou prerekvizitu, kterou musíte znát, abyste mohli jít na přednášku jinou, která navazuje, jo? Která je návazná. Proto i já třeba, já nevím, uvedu nějaké informace v článku, některé dám raději do knihy, protože vím, že by to neoslovilo většinovou veřejnost, a na základě těch vysvětlených informací potom třeba rozvinu nějaké ty odpovědi, kdy už posluchač potom ví zhruba, o čem je vlastně téma, nebo jenom se třeba zeptá na nějakou doplňující otázku. Dělat přímo pořad o těchto věcech, myslím si, by bylo velmi nezodpovědné, a to z toho důvodu, že věci, které bychom měli a museli popisovat, jsou daleko za hranicí bezpečnosti veřejně šířených informací. Lidé, přirozenosti člověka, každého člověka je zvědavost. Zvědavost je hnacím motorem civilizace. Zvědavost. Lidé chtějí experimentovat, lidé chtějí zkoušet, vyzkoušet, a tyhle ty věci, pokud bychom o nich začali hovořit nějak podrobně, by vedly k experimentování, vedly by i k tragickým výsledkům, k tragédiím v rodinách a tak dále. Opravdu, já jsem říkal, i ve vztahu vlastně k tomu slavněnému muži, jak říkám, jsem rád, že paní řekla, že to nemá s ním společného, ale to je, pozor, to je kult slavněný tady v Německu. Kult slavněný muž, oblečený do mužských šatů v místnosti, stojí, má klobouk a okolo je vlastně těch 12 svící, ta jedna svíce je před, směrem ke dveřím, ke vchodu. Za dveřmi
stojí většinou žena, která porodila jedno dítě. Silnější praktika je, když potratila dítě, obrátí se vlastně ke dveřím, dá čelo na dveře a začne odříkávat z kadavy texty. Kadava je torická kniha, výkladová kniha o Tóře Kadavu. A jsou tam návody, jak komunikovat skrze lidi, kteří mají Amšalach Haredim, to znamená mají v sobě krvi, tedy architektů, tak jak komunikovat s některými entitami, které jsem právě popisoval v rámci toho unitárního pola nebo unitárního vesmíru. To jsou praktiky tak daleko za bezpečností pro veřejnost, že to nemůžu publikovat, to nelze publikovat. Jsou to informace, které jsou jenom jakoby hrozbou o tom, kam se nesmí nikdy člověk podívat. To znamená, je to ta hrozba toho, že zůstat v tom prostoru, v jakém člověk je, chránit vnitřní kruh, protože je na něj útočeno ze všech stran, nejenom ze strany státu, nejenom ze strany, řekněme, sionistických procesů řízení, ale i ze strany sil, které nevidíme, které Vatikán označuje takovým tím eufemistickým názvem jako démoni, ale to je eufemismus. To jsou síly, to nejsou entity, tyhle ty fatomické síly jsou součástí unitárního pole, které se dostávají vlivem různých, řekněme, silných vědomí do našeho prostoru, kde potom posednou lidi, ovládnou lidi, dostanou lidi do psychiatrických ústavů. Vidíte, že i syn premiéra České republiky, jeho syn, má problémy. To byl ta kauza ve Švýcarsku. I on má určité viděny a halucinace. V uvozovkách halucinace samozřejmě. On vidí některé věci samozřejmě. Takže tohleto nemůžeme navozovat lidem. Tyhle ty věci, tyhle ty záležitosti. Proto já vždycky strašně nerad slyším, jak někdo prostě chce pronikat do okultních praktik. Okultní věci vyučuje kabala. A já, kdybych byl hodně cynický a drsný, tak řeknu, běžte studovat kabalu. To znamená židům kabalu, kabalistické prostě teze, a to bych doporučil jenom svému největšímu nepříteli. Samozřejmě. Jenom je nikomu jiné. Takže takhle bych to asi uzavřel. To znamená okultistické pořady v žádném případě. Nezlobte se. Můžeme třeba v tom vánočním pořadu, v tom svítkem se dohodneme, třeba rozvinout některé detaily, si myslím, já nevím, třeba o tom unitární poli ve vztahu k neurálním sítím, to znamená, o co se usiluje, to znamená, jakým způsobem by vědomí se mohlo přenést například do nebiologického nosiče, proč je například nevědomí tak důležité, proč vlastně děti do 7 let jsou na nižších frekvencích, na theta frekvencích, z jakého důvodu. Tohle to všechno bychom mohli třeba rozebrat v tom před Vánoci, v tom posledním pořadu, se dohodneme s Vítkem, že to by bylo to prostor. No, ale jinak jako pravidelné pořady určitě asi chystat nebudeme. Tak určitě o těch neurálních sítích, anebo jakým způsobem se na lidské tělo přidávají různé technologické inovativní prostředky k tomu, aby nějakým způsobem dohlíželi na funkcionalitu našeho těla, ať jsou to různé hodinky, které jsou propojeny s mobilním zařízením anebo na hlavu a další věci, které v podstatě už jak si zvykají lidi k tomu, aby si začali zvykat na nějaké technické věci, které se přidávají postupně na naše těla, kdy dochází vlastně k té augmentaci, jak o tom neustále hovoříš, to je taky velmi zajímavé a to si myslím, že se hodně stává a teď je to velmi progresivní záležitost, jakým způsobem dávat nebo nějakým způsobem přidávat na lidské tělo různé doplňující doplňky, doplňovací systémy, tak, aby si člověk začal zvykat, že něco bude na našem těle a co bude kontrolovat, anebo nějakým způsobem dohlížet na
funkcionalitu našeho těla nebo přidávat nějaké další dodatečné prvky a tak dále. To jsou hodně zajímavé věci. Třeba. No, samozřejmě. Tak jak říkám, ten poslední, já nevím ani, jak to bude. Jasně, kdo ty dovolený a tak, no. jak to bude s nima, tak potom, já ani nevím, jak to vychází potom. Já se tady podívám. to je 24. Tohle co? Myslím, že úterý dokonce, 24. 24. No tak ten poslední pořad před Vánoci, to by bylo ten pátek toho 20. Jo? Ano. Pátek toho 20. Takže tam bychom mohli něco připravit, něco, že by to bylo jiné, bylo by to trochu vánoční, trošku obskurně vánoční, tak se připravit něco, takže můžeme se dohodnout. Pak bude na západní frontě klid dalších 14 dní, to se ještě potom dohodneme. Tak dáme prostor dalšímu posluchači, Petře. Dobrý večer, tak položte otázku, jste ve vysílání. Dobrý večer, tady Lenka, já vás zdravím, chtěla jsem se zeptat, co, na agendu 2030, tam se píše, že do roku 2030, že by měly být státy spojený pod jednu světovou vládu. Takže by mě zajímalo, jestli si pan VK myslí, jestli je to reálný, aby to bylo v tom roku už jako udělaný, ta světovláda skutečně teda fungovala. A potom jsem se chtěla zeptat, vy hovoříte často o vystoupení z EU a z NATO. A co takhle vystoupení z OSN, odkud vlastně tohleto všechno pochází, ta agenda 2030, protože ta agenda 2030 obsahovala nejenom všechny migrační pakty, ale třeba i tu Istanbulskou dohodu. Takže jestli by nám pomohlo vystoupit z té Unie, když vlastně tohleto všechno už pramení z OSN. A jestli si myslíte, teda, že rok 2030 je reálnej pro tu světovládu, tak jak oni tam píšou. Jestli to není taky ten důvod, proč oni pořád spěchají, protože už moc času nemají. Tak děkuju. Dobře. To je všechno. Děkujeme, Lenko, mějte se krásně. Tak VK nezastřešuje OSN všechny tyto procesy? OSN je jenom fasáda. Fasáda sionistů, to je takový nástroj, který má něco zastřešit. Tam nerozhodují dokonce ani o tom, kdy budou mít oběd nebo přesný dáv. Ale co se týče roku 2030, tak proč oni pospíchají? Já jsem o tom hovořil, myslím, v první hodině. To znamená, je to ten proces, ten postup naplňování tzv. Iterace. Oni mají úkoly, které musí být časově. Ne, že by se nedali stihnout, ale musí být přesně časově vytvořeny v tom časovém momentě, ve kterém mají dané iteraci proběhnout. A jestliže chtějí zachovat iteraci, tak musí dodržovat tenhle ten plán. Jo? Jinak by mohlo dojít po změnění iteračního toku časoprostoru. To je zase ten rozsah toho vlastně, jakým způsobem se odvíjejí procesy, jaké drobnosti dokážou změnit procesy řízení, jaké drobnosti. Problém je v tom, že kdo nedokáže vidět vlastně do budoucnosti, tak nedokáže vědět, který ten proces je vlastně tím ovlivňujícím faktorem. To znamená, že při pohledu zpátky vy vidíte, že ta autonehoda se stala z toho důvodu, že bylo klusko na silnici a že jste jeli takovou rychlostí a dupli jste na brzdu v takové rychlosti a v takovém okamžiku. To znamená, zpětně vidíte ty faktory. Ale kdyby se změnila situace o, řekněme, několik hodin dříve, tak vy jste jeli po silnici a přitom ta silnice byla suchá. A ta iterace už nenastane. To znamená, ten proces už nenastane. Ta nehoda se nestane. A proč? Z jakého důvodu nepršel? No, možná proto, že o 3 týdny dříve se někde na nějakém území nebo na nějakém prostoru v jižním Pacifiku nerozlila olejová skvrna od tankeru, nebo z tankeru nevytekla, která ovlivnila srážkovou činnost takovým nepatrným způsobem, že ten mrak
který o 14 dní později přišel nad Evropu, že vypršel o 2 kilometry vedle. To znamená, vy když jste jeli, tak už tam zrovna byla ta silnice suchá. To jsou ty iterační změny, které jsou způsobené něčím a nevíte čím. No, a tohle je něco podobného. To znamená, oni spěchají kvůli tomu, že potřebují přesně vyplnit ty kroky, aby nastal kýžený výsledek. Opravdu si myslíte, že by někdo prostě uvažoval o naplnění takzvaného Kjótského protokolu, snižování emisí, přesně nějakým termínům snižování emisí CO2, motory a tak dále. Když oni by to mohli rozvrhnout do nějakého časového období mnohem delšího, to by nemuselo být přesně tak, jak je to dané, prostě ten úplně knop, jako kdyby hořelo. Ne, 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 oni potřebují přesně splnit nějaké termíny. To je jako něco podobného, když máte natočit nějaký film a teď vám někdo řekne, vy musíte tady to natočit takovým způsobem, že přesně tady v ten čas, ve 14.26, musíte skončit natáčení a musíte mít natočený tohle a tohle. A on řekne, ten třeba ten kameraman, proč 14.26, proč to nemůže být 14.30, nebo takhle. On řekne, ne, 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 to už potom nemá cenu. To musí být 14.26, přesně. 14.26 a musí tam být toto a toto a toto natočené. Nějak jinak. Když to bude jinak, už to nechceme. Nemá to smysl, nemá to význam. A vy se na to díváte, říkáte si, ten člověk se zblázní. No, on se nezblázní. Pouze má za úkol vyplnit přesně krok po kroku určitou iterační stopu, která se má naplnit. Aby došlo k naplnění procesu, který je daný a který se má odehrát. No a kdo to ví, jaké kroky se mají odehrát, aby se naplnili? No někdo, kdo tu budoucnost už viděl. Kdo přesně ví, co musí se stát, aby se taková iterace naplnila. No, ale co já říkám, tohle to je na dlouhé povídání to a je to, má to velké přesahy, můžeme o tom vlastně potom před těma Vánocema více popovídat, musíme dát prostor vašemu volejci, pokud teda máme, děkuji. Tak Petře, můžeš položit otázku, dotaz, ahoj. Tak, dobrý večer, Petr Ruf, tu telefonu mám technickou otázku na pana VK v souvislosti s 5G sítěma, když pominu zdravotní riziko, které je obrovské a zmíním tady čistě technickou otázku. Napadá mi, protože jsem dlouhý leta dělal jako technik, jsem dělal kabeláže a optické propojení svazové, optické vlákna a tak dále. Jestliže tadyhle ty 5G by byly v tom smyslu, že každý koncový počítač na tohle by byl vlastně přijímač, vysílač, tak by se mohly eliminovat veškerý propojení kabelážový UTP, STP mezi rakem a zásuvkou koncového uživatele v budovách a dál propojení optiky mezi budovami a na desítky kilometrů vzdálenosti. Jestli by tohleto propojení, tahleta technika, toto železo, ten hardware, by mohl být eliminovaný a nemusel by se už dál jako používat. Takže jako technik určitě pan VK o tom má znalosti a jestli by mi potvrdil, že jak si tuhleto vyloučení těch propojů metalických, což by přinášelo velký úspory, by byl možný. To je všechno, co jsem se chtěl zeptat a budu poslouchat. Mějte se hezky. Děkujeme. No, ten dotaz je správně položený a to je přesně ten účel mimochodem těch 5G sítí. Nahrazení všech metalických sítí. To je ten hlavní účel. Jo. Já jsem o tom dokonce napsal článek už asi před rokem. 5G sítě o 5G sítích. Proč jsou tak důležité? Já to jenom trošku zase jenom velmi rychle rozeberu. To, že 5G zařízení bude přijímač či vysílač, to je popsané v tom článku, který jsem napsal před rokem. To je ten hlavní charakter těch sítí. Jelikož každé zařízení bude přijímač či vysílač, tak bude možné zasíťovat v podstatě celý prostor, celá města, celé státy
a bude vytvořena úplně nová internetová síť, která ale pojede vzduchem. Bude sdílená de facto všema zařízeníma, které budou mezi sebou propojené a budou komunikovat i na úrovni přijímače, i na úrovni vysílače. To znamená dovnitř i ven. A bude možné přenést informace mezi jednotlivými zařízeními z jednoho baráku do druhého baráku přes celé město bez jakékoliv účasti jakéhokoliv dalšího síťového zařízení. To znamená, každé zařízení, které bude mít vlastně bázi nebo bude založené na 5G sítích, tak bude mít přidělenou IPv6 adresu. To znamená, bude mít unikátní IP adresu na celém světě. Nebudou už tam žádné vnitřní subsítě a různé NATy a tak dále. A bude moci člověk X s člověkem Y komunikovat napřímo přes další 5G zařízení, které se nacházejí na cestě mezi jejich dvěma baráky. To znamená, nebudete de facto potřebovat dokonce už ani připojení k internetu. Budete komunikovat přes existující 5G zařízení. Pakety, datové pakety budou putovat od vás venku na lampu veřejného osvětlení, kde bude kamera, bude tam 5G modul, z té lampy o dalších 200 metrů dál do vedlejší budovy, kde je lednička s 5G modulem, ta to předá jinému zařízení na horním patře, které to předá druhým oknem ven, zase na další zařízení a takhle postupně v podstatě bude vznikne v podstatě jakýsi internet, který bude zasíťovaný v podstatě jako kupuňková soustava, de facto jakoby neurální síť. Ta data vlastně budou cestovat jako na dnešním internetu, ale na dnešním internetu máte spoustu zařízení na metalické bázi, na drátech, různé routery, různé vnitřní sítě, ale tohle to všechno bude bez drátu. To znamená, že je to jasný, že cílem je zjednodušení výstavby sítí. Sítí, které budou čistě bezdrátové, které sníží náklady a umožní zasíťovat věci, které s běžnými drátovými sítěmi jsou naprosto nemyslitelné. Takže takhle. Takže pokud máme ještě někoho, máme 2 minuty do 22. hodiny, tak jestli ještě máme někoho na telefon. Tak pojďme rychlý dotaz, jste ve vysílání. Dobrý večer. Dobrý večer, tady František z Liberce zase po týdnu. Volám, zdravím všechny národovce a všechny ve studiu. Jenom děkuju panu VK, že jste řekl o tý 5G, jsem tam dal dotaz, že minule, tak to je hezký, že se mi to ještě trošku víc rozsvítilo. To bude pěkná mikrovlnka jinak. Jinak jsem chtěl dotaz spíš, co se týče Ukrajiny, těch pozemků, jestli se tam něco změnilo. Spíš na tohle jsem se chtěl zeptat. Děkuju, budu poslouchat dneska. Dotaz. No tak na Ukrajině my jsme nestihli vlastně tady to téma dneska vůbec probrat. Na Ukrajině byl schválený zákon, který de facto povoluje privatizaci veškeré a rozprodeje veškeré ukrajinské půdy zahraničním investorům v první řadě. Je tam velká souvislost samozřejmě s tím, že tímhletím Ukrajina přichází o veškerou svoji půdu, o svoji samostatnost, protože jakmile ztratí Ukrajina půdu, tak ztratí úplně všechno. Půda bude vyrobena, nebo nevyrobená, ale tam není plánováno, že bude něco pěstováno, aby se z toho vyrábělo potom něco, nějaké jídlo, nějaké potraviny. Vzhledem k tomu, že tam mají velké investice arabské firmy, tak to jasně ukazuje, že cílem zdaleka není ta půda k pěstování potravin, ale k něčemu úplně jiné, k výstavbě nových měst pro budoucí uprchlíky, budoucí, řekněme, přestěhovalce z arabských zemí, protože ukrajinské zákony jsou nastavené tak, že vlastně umožňují vyjmout zemědělskou půdu a udělat z ní stavební parcely v takzvaných kombo pozemcích. To znamená, když deklarujete nějakou půdu
s tím, že budete nad ním hospodařit a potřebujete tam bydlet, tak máte nárok na převedení části půdy, je to prostě nějaký až od 30 do 45% půdy je možné převést jakoby na stavební parcelu. De facto tohle to bude využité. Okamžitě to bude využité, budou vyrůstat města na plochách Ukrajiny, cizí města s cizím etnikem, s cizím obyvatelstvem. Je to na dlouhé povídání, na dlouhou diskuzi, bohužel jsme to dneska nestihli. Můžeme se k tomu vrátit na příští týden určitě. Já bych tady to téma tady uzavřel a celé dnešní povídání. Já bych se s tebou rozloučil, Vítku, i s tebou, Petře, se všemi našimi posluchači, se všemi čtenáři. Doufám, že se vám dnešní povídání pokud možno líbilo, i když bylo v mnoha ohledech hodně skeptické. Pokusíme se být trochu optimističtější, jak já slibuji, zase příští týden od 19. hodin nebo po 19. hodině opět se uslyšíme a probereme nová aktuální témata. Do té doby se těším na slyšenou. Já taky tě zdravím, VK, děkuji moc za pořád, tobě Petře za vysílání, myslím, že naše dnešní povídání bylo realistické, nikoli pesimistické, protože mnozí lidé tyto dva termíny často velmi a rádi možná i omylem zaměňují. Takže já děkuji všem i vám za přízeň, že sdílíte tyto pořady z YouTubeového kanálu i na sociálních sítě, že posíláte i e-maily vašim kamarádům, přátelům, známým, protože my nemáme drahé sponzory, kteří by nám dělali donace nebo reklamy na sociálních sítích nebo na internetu a tak dále, takže spoléháme čistě a pouze a jenom na vás, takže jsme rádi, že nás podporujete. No a příští pátek jsme tu po 19. hodině znovu a opět. Takže zdraví Vítek ze Svobodného vysílače spolu s Petrem i s panem VK. Těšíme se příště opět na slyšenou. Hezký večer. Takže hezký večer všem ze studia Midgard. Děkuji obou pánům, děkuji vám, co jste volali, děkuji těm, co jste poslouchali a přeji, abyste se i nadále velice dobře vzdělávali při Svobodném vysílači. To je vše. Loučí se Petr Václav. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.